Jídlo se vám na talíři neobjeví jen tak. Stojí za ním tvrdě pracující lidé, kteří se starají o to, abychom měli každý den co jíst. A za nimi stojíme my. Masoprofit. Nejlepší partner pro řezníky a kuchaře. Přátelé, je to neuvěřitelné, ale jsme tady opět. A dnes si myslím, že vás čeká extrémně výživný díl, protože dnes vás čeká sestava, jakou na českém internetu prostě nenajdete. A sice po mé levici nejlepší ženská farářka Lenka Selčanová. Ahoj. Ahoj. A vedle ní nejlepší čarodějka Vanessa. Ahoj. No a po mé pravici legendy vymítání duchů a nejlepší vymítači duchů Alexandra Naul a Jaroslav Drábek. Ahoj. Ahoj. Já vás když tak poprosím, kdybyste si ještě přisedli k tomu tak blíž, ať to máme opravdu dobře slyšet. No. A přátelé, vy se ptejte, dnešní vítěz získá tady tu naši milovanou sadu nožů od Masoprofit, amputují cokoliv a k tomu ještě tady Diktador, dnes to bude platinum. Takže je to hodnotné a určitě se to vyplatí a dotazů bude spousta. Přátelé, my máme spoustu témat před sebou a to, co nás bude pojít, je, nebo čím bych začal, jsou paranormální jevy. A abychom se rozuměli, o čem se vůbec bavíme, tak bych si nejdřív vykolíkoval hřiště. To znamená, co jsou paranormální jevy vůbec? Jak byste je definovali? A začnu teda u tebe. Jak? Paranormální jevy se dají definovat jako něco, co těžko chápe vědecká nějaká prostě společnost a jsou to jevy, které se vymykají i běžnému lidskému chápání kolikrát, jo. Takže můžou to být různý, a nevím, přemísťování předmětů, samovolný samozřejmě, potom dál to můžou být nějaký změny teploty, prudký v místnosti, ne, že někdo odevře v okno nebo dveře nebo takhle, ale myslím třeba až o 10 stupňů úbytek teploty. Jo. Potom ještě nějaké další věci, jakoby, že se začnou projevovat nějaké aktivity třeba poruchou elektroniky například, jo. Nebo že někde seš a najednou se tě někdo dotkne, ale ve skutečnosti tam nikdo není, jo. Jako živej teda myslím. A má to nějakou jako přesnou definici vědeckou, nebo je to tady ten soubor těch věcí? Soubor tady těchto věcí vědeckou, jestli myslíš zdroj Wikipedie, tak tam může kde kdo co napsat, takže to bych nebral v potaz moc tady toto. Já taky ne. Dámy, máte nějakou zkušenost s paranormálními jevy? Lenko, klidně začni. Mám, proto se tomu taky věnuju, takže ano. A jenom pro diváky, jakým stylem se tomu věnuješ jako farářka? No, jako farářka se setkávám s mnoha lidmi v mnohých takových jako ne úplně běžných situacích, když třeba člověk umírá, nebo při pohřbech, nebo prostě v situacích, kdy člověk je v nějaké tíživé situaci. Takže mám k tomu blíž než běžný člověk. Mm-hmm. Vaneso, co ty? Setkala se s paranormálními jevy jako čarodějka? Já se s tím setkávám pořád, vlastně několikrát týdně se na nás obrací klientky, protože my se teda převážně zabýváme prací se ženami, tak se na nás obrací s věcmi, které zdánlivě nesouvisí, které třeba se týkají vztahu, ale často u toho právě narazíme na něco tady z téhle oblasti těch paranormálních jevů. Mm-hmm. A Alexandro, ty se do toho dostáváš asi na denní bázi, ne? Jakožto jak se tomu správně říká? Lovci duchů? Vymítači? Vymítači asi ne, ne?
Ne, vymítači ne, určitě. My jim spíš pomáháme. Jo. Pomáháme mrtvým, aby bylo pomoženo živým a pomáháme živým, aby bylo pomoženo mrtvým. Tak já jenom, jestli byste... Pardon, tady mám jenom pokyn z režie, jestli byste si mohli posunout mikrofon. Sady. Aha. Pardon, je to live, tak, tak to je live, to se nedá vystřihnout. Každopádně, mě by zajímalo, ať si to nějak rozdělíme, jaké jsou vůbec kategorie těch paranormálních jevů, protože, nebo těch osob, jakoby, když to řeknu. Já vím, že je nějaká entita, je revenant, je démon, a kdybys to jako rozvedl, jaké je vlastně to rozlišení těch různých entit? Tak první, když půjdeme od nějaký jedničky, tak to jsou takzvaný, říká se tomu přivtělený duše, jo? My tomu říkáme reziduální zbytkový energie, nějaký, který jsou většinou po někom, kdo zemřel, prostě tak tam zůstává po něm energie, stopa energetická. Mm-hmm. Když tady zůstane, protože má ta duše na odchod nějakých 54 hodin, tak když tady zůstane i přesto, nechce se jí odejít nebo z nějakého důvodu se vážit třeba na rodinu nebo na něco jiného, jo? Může tady hlídat barák třeba někomu nebo tak, tak potom dochází k tomu, že se stává za časem revenantem. Jo? Takže revenant to je bytost taková, která už... Oni se regrutují, že to jsou jakoby černý takový postavy, nebo černý postavy v kápi, nebo lépe řečeno, my je tak vidíme, jo. Každý člověk samozřejmě to vidění, to vnímání může mít malinko jiný, ale ku podivu se dají zaznamenat i třeba na kameru s nočním viděním, nebo dokonce, že si je můžeš vyfotit, jo, když běžně štěstí, ale jinak. Jo. No a to se pak dělí na další kategorie. A pak jsou, až závěrem jsou ty temné entity, ta druhá strana, že protože každá mince má vždycky dvě strany. No a to jsou ti démoni různí a prostě tyhle ty bytosti. Mm-hmm. Jo, téma my se moc nezabýváme, ale. A jako. Proč? Hele, sedmkrát jsme dělali, zkoušeli jsme i vymítání a ono to máš takový, že po sedmi ti to řekne a stačí. Jako co ti, jako vnitřní pocit, nebo? Vnitřní pocit a prostě, protože tam jsou lidi většinou kolem toho, kteří jsou třeba drogově závislí, těžcí alkoholici, nemocní lidi, psychicky nemocní lidi a tak, jo, tak to jako člověka dennodenně tady tohleto by nebavilo. Uh-huh. Jak tohle vnímá církev? Paranormální jako obecně. No, já bych to řekla, já nemluvím za církev, mluvím za jako za sebe. Církev v podstatě pracuje s paranormálními jevy běžně. Protože když pohřbíváte člověka, máte k tomu nějaký obřad. Když umírá člověk, je k tomu nějaký obřad. Jo? Takže církev naprosto přirozeným způsobem pracuje s paranormálními jevy. Ale samozřejmě jsou faráři, kteří to vnímají a jsou faráři, kteří to nevnímají a berou to třeba jako odříkat básničku a podobně. Jo. Takže a to jako... jak teda pracují? Není to jako hereze, jo? Tam třeba vnímané? No, to jsou hned složitá témata takhle jako, ze startu, co? Tady jsme si odpověděli na otázku, co jsou paranormální jevy. Jo, když se setkáte s duší zemřelého, s démonem, s revenantem, tak to není vůbec žádná hereze, to je prostě normální práce. Teda jako poslání pro faráře. Jo, čili je to tvůj denní chléb? Denní naštěstí ne, ale je to častý chléb. Jak se na to dívá magie lomeno čarodejnice? Tak... Ta otázka, jak se na to dívá, to je takové trošku moc obecné. Mohla bych poprosit nějaký konkrétnější dotaz? No, myslím to úplně stejně, jakoby, jak to vnímáte, jako obecně v komunitě, jak se říká komunita mágů, čarodějů? My nejsme účastníci žádné komunity, teda když můžu mluvit jako za nás, za studio Animanoira, máme teda svou komunitu, pracovanou,
A díváme se na to jako takovou běžnou součást toho života, protože opravdu se to prolíná každým aspektem života, jak nás, tak teda těch klientek, které k nám přicházejí. Někde se právě potkáváme přesně s tím, co říkal Jaroslav, s těmi démony, které se pojí právě třeba s drogově závislými, alkoholiky a podobně. Někdy k nám přijdou klientky, že chtějí řešit něco vztahového a jsou tam právě napojené tady tyhle energetické proudy. A když se to týká přesně alkoholu, drog a třeba i různých psychofarmak, tak tam jsou otevřené určité energetické portály, kterými to proudí a pak je na tom, jestli to vůbec má cenu se tím zabývat nebo ne. Takže vždycky té klientce jako řeknu, že tady se jedná o tohleto, že nejde o třeba jenom vztah mezi nimi, ale že tam je něco takhle jako napojeného, až by ten člověk například měl přestat fetovat, přestat brát psychofarmaka, přestat pít alkohol, že jinak se ta situace nezlepší. A pak je na tom, jestli je vůbec možné tu situaci opravdu vyřešit, jestli je ten člověk schopný se tady těchto věcí skutečně vzdát nebo ne. Mm-hmm. Jaký vliv na to mají jako drogy a tady ty psychofarmaka? Podporujou to nějak, zesilujou to vnímání? Jako, přitahují to. A čím to je? Je to energie. Všechno je energie. Mm-hmm. Takže když člověk požívá alkohol například, nebo bere drogy, tak co vlastně dělá ve svém energetickém poli je to, že ho otvírá. Otvírá ho, takže je vlastně nechráněný. Je magnet. Je nechráněný a všechno vlastně, co je kolem a co si přeje být viděno, tak se dá do práce a prostě jde, přilepí se na toho člověka. Mm-hmm. Já to vlastně, mě to zajímá tady u vás dvou. Lenko, jak třeba vnímáš vlastně čarodejnictví jako farářka? To mě tady zajímalo, že tady je jako takový vlastně, i proto je to, že to běžně jako v Česku neuvidíš, aby vedle sebe se dělá čarodějka a farářka, protože vy vlastně máte mezi sebou jako tisíciletý jako rozpor třeba, že? Filozofický. Jak to máš? Já znám čarodějnictví jenom z Pána prstenů. já jsem se teda podívala na internet, když jsem slyšela, s kým tady budu, a říkala jsem si, tyjo, aby mě někdo neproklal. Já myslím, že vypadáme celkem všichni dost sympaticky a že jako není třeba čeho bát, jako těch špatných věcí, dobrých věcí. Já to vnímám tak, že mým posláním je přinášet prostě to boží dobro, který já poznávám, tak přinášet ho do tohohle světa a harmonizovat co nejvíc vlastně ten svět a lidi, který potkávám. Pak je tady vlastně ta druhá strana, ale když tak mi do toho prosím tě skoč, nebo by, jako mi řekni, ne, to kecáš, to není pravda. Já jsem se teda na vašich stránkách dočetla, že teda pomáháte lidem, ano, ale že třeba i, já nevím, svoláváte kletby na některý lidi, nebo je činíte je tak jako... Já jsem teda musím říct, že jsem ty stránky nevypracovala já, ale kolegyně, po které jsem získala tuhle značku, která teď žije v USA, a spravuje je můj syn, protože já neumím nic s technikou, ale já rozhodně na nikoho nesvolávám kletby. A ještě bych se k tomu tak vyjádřila, právě když se tady tohle zmínila, že jestli tě náhodou někdo neprokleje. Já se s tím občas setkávám, když právě řeknu je a teďka jako tě naštvu a teď mě prokleješ a teď mě začaruješ, mně to přijde hrozně hloupý, že vůbec tohle někdo vysloví. Seslat kletbu stojí strašnou spoustu energie, kterou já rozhodně nemíním plýtvat na to, jestli na mě někdo ošklivě podívá. To je naprosto nesmyslný, hloupý dogma, který bych byla ráda, aby si všichni snad i tady po tomhle vysílání vytěsnili z hlavy. No a jak to teda funguje? A přátelé, vy, co nás sledujete, já vás poprosím, dneska mějte otevřené mysli, jo, a poslechněte si to s otevřenou myslí, to, co tady budeme probírat. Sesílání kledeb, jak to teda funguje? Jako, proč by to vlastně mělo být jako hloupé dogma? Protože tohle opravdu není pravda, že by někdo, kdo se profesionálně zabývá tady tímhle oborem, sesílal kletby na někoho, že se mu někdo nelíbí, nebo že je někdo teda farář, nebo prostě z jakéhokoliv důvodu. Ne, já jsem to tak nemyslela. Ne, já jsem to takhle nemyslela. Já jsem na těch stránkách vašich je vlastně napsáno, když někdo potřebuje pomoc třeba zbavit se někoho
Ne, zbavit se. Spontánní nepřátelé. Někdy za námi přijdou klienti, kteří jsou v určitých zoufalých situacích, kdy na ně něco útočí. Oni se domnívají, že na ně útočí nějaký konkrétní člověk, který třeba, kterého vnímají v pozici nepřítele, ale my třeba víme, že i ten člověk je ovládaný nějakými energiemi. Takže my v tu chvilku vypracujeme plán, jak spoutat tyhle energie, aby přes toho člověka nevstupovali do života, se tím zabývat něčím takovým. Nemyslím si, že tam máme v nabídce sesílání kledeb, já přesně fakt nevím, co tam všechno na těch stránkách je uvedené, ale považuji tedy to spoutání nepřátel spíš za ochranou magii, nežli za útočnou. A jenom rámcově, jako co to vlastně znamená, jako spoutání nepřítele, nepřátel? Já nechci jako znát tvoje know-how samozřejmě. To bych ani neřekla. Ale jako, co to znamená, co se stane tomu člověkovi a co ty pro to uděláš? Ty případy jsou různé, protože každý ten případ posuzujeme individuálně. Přijde k nám klientka s nějakým problémem, že dejme tomu, ona má pocit, že na ní třeba přes bývalého manžela jdou nějaké nenávistné energie. My se podíváme skrze kyvadlo a tabulky, co zatím je, najdeme si ty energetické proudy, kterých se to týká. Většinou na to postavíme konstelaci, kde obvykle teda přes mé kolegyně, my se vždycky jako přímo na místě rozhodujeme, kdo bude co představovat, kdo se na co napojí, tak se podíváme, co je zatím, jaký je skutečný důvod tady těchto záležitostí a potom se třeba vracíme do minulosti, do nějakých klíčových okamžiků té duše, proč zrovna tohle si znepřátelila, co se tam stalo, jestli to má nějak spravedlivě nebo jestli je to nefér. A prostě následně postupujeme podle každé té individuální záležitosti, kterou tam najdeme. Vždycky se to snažíme dovést k happy endu. Ovšem, jsou taky lidi, kteří si nezaslouží pomoct. Nejsou třeba v pokoře, nemíní se k tomu postavit tak, že by třeba měli něco odčinit a podobně a tím prostě pomoženo nemůže být. Jak to vnímáš ty, Lenko? Jo, to je v podstatě pravda v tom, že my těm lidem můžeme pomáhat do určité míry, ale vždycky záleží na tom konkrétním člověku, jak se s tou pomocí popasuje, jestli opravdu chce pomoct, a nebo jestli nechce. Takže v poslední řadě záleží vždycky na tom dotyčném. Mm-hmm. A teď já bych rád jako zjistil nebo vysvětlil divákům, jak to vlastně celé funguje, jako kdo je ten duch, kdo je ten přízrak, kde se bere. Já vím, že vy často operujete s pojmem protonační pole, jestli to říkám správně, tak kdybyste vysvětlili, co to vlastně a jak to celé funguje, jako kde se ten duch vezme. Protonační pole, to vychází z učení našeho úžasného filozofa Břetislava Kafky, který napsal úžasný dílo, jmenuje se to Nové základy experimentální psychologie a jiné duševědné obory a výzkumy. A on vlastně přišel na to protonační pole tím, že vzal asi 100 nějakých lidí, 100 subjektů a chtěl po nich, uvedl je do takového zvláštního stavu podobného mírnému hypnotickému spánku a chtěl po těch lidech, aby mu řekli, co přijde, jaký události přijdou třeba za týden nebo za 10 dní a takhle. No a ti lidi mu byli přesně schopni říct věci, které on si potom ověřoval, že ty věci se začaly dít podle toho, jak ti lidi říkali. Mm-hmm. A on to nazval protonací, to stejné je Akaša, akašická kronika, jak se říká, nebo kniha hříchů, že? Takže tam taky jsou zapsané vlastně od každé duše, jo, která tady je na světě, tak se zapisují veškeré myšlenky do té protonace. A určití lidi, kteří mají určité schopnosti, to znamená, ať to jsou vědmi, ať to jsou, já nevím, věštkyně, ať to jsou léčitelé, ať to jsou proutkaři, tak z tohoto protonačního pole jsou schopni čerpat ty informace. Mm-hmm. Jo, nemusí to číst nikde v knize, vyčte si to v té protonaci, že se na ní naladí a dostane přesné informace, které pak si může ověřit třeba i někde v nějaké knize, ke které se nemůže dostat nebo takhle. Mm-hmm. Jo? A s tím pojmem operujete všichni? Je to stejné ve všech ohledech? Nebo? Ne, já neznám pojem protonační pole. No počkej, a tak s čím pracuješ teda? S Pánem Bohem a s anděli.
A teď, jak je možný tady ten rozkol? To asi není rozkol, ne, to je spíš každý používáme jiný pojmosloví. Jo, ale je to v principu to samé. Já myslím, že ano. Je dobře. To stejný. Já jsem věřící a věřím v Boha, v Boží řád. Jo, to znamená Boží řád, kterýho my jsme součástí, my jsme spolutvůrci, všichni. Všichni se na tom jako podílíme stejnou měrou, každej. Jo? Takže ne, že tamhle za to Pán Bůh může nebo něco takového, nebo proč mě, Pane Bože, trestáš, ale každý si může za svoje činy, za svoje skutky sám. Jo? Vaneso? Víceméně bych souhlasila tady hlavně s těma posledníma větama, že hodně se vygeneruje člověk sám, nebo respektive ta duše za celou tu svou historii, že se vygeneruje, co se jí potom děje. Já jsem hluboce věřící jenom asi teda v jiné bohy. A v jaké? V pohanské. V pohanské. To jsme kolegové. Ale já to mám tak jako možná komplexně. Ale já to posunu dál. Taková jednoduchá otázka. Existuje Bůh? Jistě. Jo? Shoda? Určitě. A teď takový ten skeptický dotaz. Jaký máš pro to důkaz, krom víry? A viděl jsi kurveho šigutn tak, že? Tam je jedna použitelná věta. Jako Valach ho znám na spaměť. Tak není třeba se ptát. OK, dobře, naběh jsem si sám. Ale musel jsem se zeptat. A já jsem se k tomu chtěl dostat, k tomu posmrtnému životu, protože tady se o to vedou debaty, jako co je po smrti, protože někteří věří, že není nic. Jo, prostě prázdnota. Takže co je podle vás po smrti? Alexandro, začnu u tebe. A já ti to jenom ještě posunu. Co je po smrti? No tak, to je taková složitá otázka, protože pro člověka, který tou smrtí prakticky prošel, je to těžký vysvětlit pro lidi, kteří to nikdy nezažili. Já jsem to štěstí měla a je to zajímavý. A buď jenom pro můžu potvrdit to, že smrtí určitě nic nekončí a že Pán Bůh existuje. Neboli někdo mu říká Bůh, někdo říká pohanské bohy, někdo říká v Indii mají svoje bohy, ale je jeden jediný Bůh, stvořitel, který tam je. A pokud jste na té druhé straně, za tou oponou, tak je to takový opravdu zvláštní pocit, protože vy vlastně necítíte ani, že umíráte. Je to opravdu tak, že ta duše, že opravdu ty 2 gramy, které z vás odejdou, když umřete, tak ta duše opravdu se přemisťuje trošku někam jinam. A že smrtí prostě nic nekončí. Je to opravdu velká pouť. Je to opravdu zajímavý. A jenom pro diváky, co jsi to měla za zážitek, kdybys to popsala? Klinickou smrt jsem zažila, jo, protože já jsem měla vážný úraz a skončila jsem na vozíku a v tu chvíli, kdy prostě se mi to stalo, tak vlastně vy, když umíráte, tak vlastně se vám zastaví čas. Že čas je vlastně relevantní, čas neexistuje. Takže vám se všechno zpomalí, všechno se vám, i tím, že možná mozek přestává jak kdyby fungovat, tak všechno jde prostě do naprostého klidu. V takovém klidu, kterým člověk zažívá a snad ani nemůže mít, teda pokud nemedituje každý den. Takže jako je to zajímavý zážitek a je to fakt těžko popsatelný, co se jako by děje. No a já bych strašně rád, kdyby se nám to pokusila popsat, jako co jsi prožívala, nebo jak to bylo, jako takové ty klasické klišé, jestli se to děje, jako jestli se znášela, viděla se z vrchu. Takhle jsem to neměla, já jsem to měla tak, že vlastně jsem viděla kolem sebe, jsem viděla 12 bytostí, který prostě tam v tu chvíli byli, pak vlastně mě odvedli jakoby nahoru, já jsem ani to svoje tělo prakticky nevnímala, ani já jsem jakoby
byla úplně jakoby mimo tělo. A pak vlastně jenom slyšíte, nebo já jsem aspoň slyšela prostě akorát takový hlas, který mi říkal, že jako ještě ne, ne, ty ještě ne. Jo, takže se to potom, člověk už se potom probere, že jo, už to vnímá, co se to děje, co se to s ním dělo, ale můžu jenom potvrdit to, že opravdu se zastavuje čas. Že vlastně to vnímání toho, co se děje kolem vás, to, co se děje jakoby vevnitř vás, že vlastně se dostanete naprosto do sebe a jdete vlastně mimo. Mm-hmm. Jardo, co je po smrti? Já si myslím, že po smrti je další takový restart. Jo? To znamená, když ta duše odejde, jak se říká, do nebe, nebo já to chápu tak, že se stane ta duše, že se rozplyne. Součástí vesmíru. Nějaký celek a stane se, jak Saška říká, součástí celého vesmíru. A potom, až dochází k dalšímu početí, tak částečka, která tam je zase, tak se vezme, oživí nějaký hmotný zase nějaký tělo a zazniká další život. Ale už to nebude nikdy ten autentický život, jo? Prostě jako předtím. Mm-hmm. Může tam být stopa, může tam být nějaká stopa, ale už nikdy se nic neopakuje, jak se říká, dvakrát. Mm-hmm. Je to tvoření v podstatě. Konec je počátek vlastně zase novýho bytí. Tak. No ale to, co říkáš, by v podstatě znělo trochu jako reinkarnace. Ano. Takže buddhisti to trefili? Nejenom buddhisti, hinduisti, všichni prostě, že jo, je o tom hodně, hodně jakoby povídání, hodně modrých knih bylo napsaný, ale každý si myslím, že to tak nějak může vycítit v sobě, že na tom něco pravdy asi bude, že jo. Lenko. Jarda tvrdí, že to trefili buddhisti nebo hinduisti. Jaký je na to tvůj pohled? Já, když jsem byla mladá, tak jsem si myslela, že jsem John Lennon. A? Nevím. Hezký je ten příběh s těmi 12 bytostmi. Shodou okolností jsem zažila něco podobného s 12 bytostmi. Já mám zkušenosti se smrtí takové, že bylo to při pohřbu jedné paní a vlastně ona odcházela tím způsobem, že takhle, to byl můj první pohřeb, když jsem byla úplně mladá a hloupá a dělala jsem ten obřad a hrozně pršelo a byla zima a já jsem si říkala, tyjo, mě se tady nechce bejt, zkrátím to a půjdu domů dřív. Já jsem zkrátila vlastně ty modlitby, které jsou součástí toho pohřebního obřadu. A šla jsem domů, ale až doma jsem zjistila, že vlastně ta paní, co zemřela, tak neodešla. Šla domů se mnou a vlastně celou dobu čekala, až já to dokončím. A mně to došlo až někdy kolem 10. večer, co se děje, takže jsem vzala tu obřadní knihu, dokončila jsem vlastně celý ten obřad a to byl strašně krásný zážitek. Já jsem seděla na zemi v kuchyni, hrozně jsem se bála samozřejmě, protože to byla jeden z prvních zážitků vlastně s mrtvou nebo s duší teda. A ve chvíli, kdy jsem dokončila ten obřad, tak jako strašně zvláštní věc, byla tma, bylo kolem 10:30 a v tu chvíli, jako kdybyste vzali obrovský svítící reflektor a v oknem vlastně pronikl v obrovský sloup světla. A v tom sloupu světla prostě byly světelné postavy různý, které vlastně jakoby se snášely dolů a šly vlastně naproti té duši. A ta duše, té paní, vlastně se jí chytla za ruce a odešla spolu s nimi a pak najednou, jak když lusknete, světlo zmizelo a jenom tam byly vidět takový, jako když sněží, takový bílý jakoby světelný vločky, které dopadly na tu kuchyňskou podlahu a najednou byl klid a ta kuchyň byla naplněná nádhernou takovou harmonickou atmosférou, tak to byl jeden z těch zážitků. A to jsi jako viděla na vlastní oči. Na vlastní oči. A teď mě vypadl ten dotaz, co jsem se na to chtěl zeptat. Jo, má to nějaký
základ někde v literatuře těch 12 postav? Nebo kde se to? To já nevím. Já jsem se s 12 postavama setkala na střední škole. Totiž já nejsem křesťan od začátku. Pocházím z nevěřící rodiny a na střední škole jsme měli takového praštěného učitele a na lyžařském kurzu jsme otvírali čakry. Každý večer jednu čakru. A při jedné té meditaci vlastně jsem se ocitla mimo tělo, ocitla jsem se ve vesmíru, jak jsem si lítala vesmírem nadšeně a zjistila jsem, že ten vesmír je rozdělený na tmavou část a na světlou část. A najednou z té tmavé části prostě šly takový jakoby hadí ruce, které mě chytaly za nohy a vlastně mě stahovaly do té temnoty a já jsem v tu chvíli cítila, že do té temnoty nechci, ale nevěděla jsem, co mám dělat. A vlastně už to nebyl ten samovolný pohyb tím vesmírem, ale už to bylo prostě násilí, mě to tahalo do nějakého koutu, kam jsem nechtěla. Tak jsem si říkala, tak nechci tam, tak co mám dělat? A na straně se objevila bílá bytost, anděl, řekl mi, já ti pomůžu, ale musíš mě poprosit. A říkám, no poprosit, no dobře, no tak jsem řekla, já tě prosím, pomož mi. A on mě chytnul za ruku a ve chvíli, kdy se mě dotknul, tak vlastně ta temnota mě pustila a on mě odtáhnul na takové místo, nevím kam, ale stálo tam strašně moc světelných bytostí. A pro mě to byl nádherný zážitek, protože v tu chvíli já jsem cítila, že jsem doma a že už nechci zpátky na zem a prostě se všema jsem se tam zdravila a cítila jsem opravdu, že jsem prostě tam, odkud jsem přišla nebo vzešla. Jenže oni mi říkali, ty tu nesmíš zůstat, on za chvíli přijde a on tě tady nesmí potkat, ty musíš jít zase zpátky. Tak jsem šla zpátky a vlastně do toho svého těla, probrala jsem se z té meditace. No a potom vlastně bylo období, nebo začalo období, kdy vlastně kamkoliv jsem se hnula, tak všude kolem mě bylo 12 bílých bytostí a furt mě jako provázeli. Ležela jsem třeba v posteli a oni stáli takhle kolem postele. Jo? Nebo jsem někam jela a oni prostě stáli tamhle na obzoru a koukali se na mě. Ale nevím, proč 12, to mi řekněte. Nevím. K tomu se ještě vrátím, ale ještě bych dokončil tady to téma. Vaneso, co je podle tebe po smrti? Podle mě a teda našich poznatků je tam meziprostor, je tam fáze, do které právě vstupuje ta duše bez těla. A v tom meziprostoru skutečně jsou bytosti. Asi bych i souhlasila s počtem 12. A tam se rozhoduje, kdy, kam, jak se ta duše v příštím vtělení, kam se dostane, co jí bude v tom vtělení čekat. A podle čeho se to rozhoduje? Hodně se to rozhoduje podle toho, co má za sebou v těch svých minulých inkarnacích. My tady s tímhle meziprostorem pracujeme celkem dost, protože k nám chodí lidi, kteří ve svém současném životě trpí. Ať už z jakýchkoliv důvodů. A my jsme přesvědčeni o tom, že nemají trpět, že nikdo si nezaslouží za hříchy svých minulých inkarnací trpět v současnosti, pokud je schopen se na ně podívat, omluvit se za ně, pochopit je a jít do nějaké pokory a pochopení ve smyslu, aby je už znovu neopakoval. Takže my rozhodně nejsme proto, aby si někdo dokola něco jako odžíval. A co jsme my třeba načetli si prostřednictvím různých našich konstelací a channelingů ten meziprostor, tak tam se nacházejí i bytosti, které těm duším cpou takový určitý model toho, ty si udělala to a to, takže ty by si teď měla trpět. S tímhle my se zcela nestotožňujeme a snažíme se spíš klientkám, které k nám přijdou, pomoci s tím, aby se podívali. Dobře, máš tyhle věci, které se ti dějí v životě a které se ti nelíbí pro tohle a pro tohle. Teď se na to podívej, teď se podívej do tváře tomu, co jsi udělala a už to příště nezopakuj a dostaň novou šanci. Takže my se k našim božstvům modlíme za to, aby ten člověk dostal novou šanci, aby mohl žít plnohodnotně. Určitě se nestotožňujeme s jakýmkoliv modelem toho, aby se to dokola odžíval a aby trpěl. A my z toho, co se tady děje vůbec na téhle planetě Zemi, máme pocit, že tady se lidi často motají v kruzích utrpení dokola a dokola, aby si dokola odžívali ty viny, dokola dostávali zkoušky a aby se čekalo, jestli jimi projdou nebo ne. Tak my chceme dát takovou nějakou novou naději, že když třeba pochopí, proč se jim něco stalo,
takže už se jim to znovu stát nemusí. Mm-hmm. Tak to jsme probrali, přátelé, nějak základně posmrtný život. A teď, mě tam zaujalo, to jsem říkal, že k tomu se chci vrátit. Jak to vysvětlíte všichni vlastně, nebo popíšete, nebo jak byste komunikovali se skeptikama, protože já tam úplně slyším některé ty diváky, jak si říkají, Ježišmarja, to jsou fantazie. A jak to, jak to vysvětlíš, nebo jak komunikuješ se skeptikama, jak vyvracíš tady? Já s nimi nepotřebuji komunikovat, každý to vidí ze svého úhlu vnímání a já nemám potřebu nikomu obhajovat svou víru a svoje přesvědčení a nikomu nic vyvracet. Mhm. Asi tak. Nejde s ním, nebo není potřeba je prostě přivádět na víru nebo nějakým způsobem je obracet, prostě každý člověk má svoje limity, svůj pohled na věc a kolikrát se setkávám s tím, že vlastně až když se oni sami setkají s nějakou paranormální aktivitou, pak třeba změní své názory, takže asi vůbec není nutný je jim nějak jako vysvětlovat něco, co nechtějí pochopit, to je zbytečný. Jak to vidíte vy? Já to vidím tak, že pokud, tak jak souhlasím s Lenkou, pokud skeptik se nesetkal s paranormální aktivitou doma u sebe in flagranti, tak ještě zůstává skeptikem. Po setkání s paranormální aktivitou přímou, tak většinou skeptiku skeptikem nebývá. Jo, to je ta zkušenost. A Saši, ty? Já to mám úplně stejně, tak jako jo. Pokud někdo nevěří, tak nevěří. Tak to je, když stojíš na pobřeží moře a věříš to, že jako neexistují žraluci a nic, protože vidíš jenom moře, tak na naší planetě asi jsme jak? To je ta základní otázka. Proč? Tak Darwin by měl svůj teorii. Co je nad to? Co je nad vesmírem? Darwin byl co je věřící. To spousta to lidí na to radši zapomene. Přesně tak. OK, ještě teda by mě zajímalo, jak, protože ty jsi říkala svoje zážitky, ale jak podle tebe, co je teda po smrti? Je to, já nevím, jestli jsi viděla film s Robinem Williamsem, jak přicházejí sny. A jo, viděla. Jo? Já myslím, že na to umíme odpovědět až ve chvíli, kdy prostě se sami setkáme se smrtí, ale hlavně myslím si, že pro každého člověka je to trochu jiné, protože jsou lidé, kteří když zemřou, tak vědí, kam mají jít. A pak jsou lidé, kteří prostě tady zůstávají a nevědí, kam mají jít. A motají se třeba v těch kruzích. To bývá velmi často, že vlastně některé duše, když zemřou, tak vlastně nepřijmou to... nepřijmou to smíření a ten pokoj, ale myslí si, že tady musí zůstat, váže je tady nějaká vina nebo prostě nějaká věc a oni vlastně sami sebe zaklejou v to. Vlastně jejich vlastní víry. Oni ztratí víru s tím, že můžou odejít smíření, jak se říká, s Bohem, že jo, že odejdou a budou se moct třeba znovu jako narodit, jo, tady tímhle s tím stylem, ale většina jí ztrácí víru. Protože když potom dochází k tomu už tomu odvádění, jo, po nějaký komunikaci a takhle, tak vlastně většina z nich buď ani neví, že jsou mrtví, to je taky zajímavý. Jo, že oni neví. Nehodách. Přesně tak. Nehoda, tragická událost a tak. My to neví, to bylo teď a je to pryč, jo. Další tam potom je takový aspekt, že třeba co jsou sebevrazí, tak u těch sebevrahů, tam ještě je jeden problém a to je ten, že oni vlastně nemůžou odejít, a i když je někdo chce odvíst do toho světla, jak my říkáme, ale oni je potřeba, aby si požádali o odpuštění, protože oni si vzali své volně život, jo? Oni si ho nedali, jako. Takže tím pádem oni nemůžou odejít do světla, ale většinou odchází do toho, jak my říkáme, očistec. Jo? Mm-hmm. Jdou úplně někam jinam, než by se jako zdálo. Jo? A je to zajímavé právě u těch sebevrach, že hodně často k tomu dochází, protože sebevrach nemůže odejít. Ten tady fakt zůstává a může tady zůstat, jak se říká, na věky klidně.
A jak ho odvedeš? Teď mě zajímají ty vaše praktické zážitky a historky, na které ti diváci čekají. Jak to jako v reálu funguje? Nakolik jsou ty filmy? Nakolik je to fikce? A je to... Lovci duchů! Myslíš Ghostbusters, jo? Jo. Ale on je to strašně těžký, protože vždycky, když chcete odvíst duši, tak ta duše musí chtít. Mm-hmm. Já jsem se setkala s ženou sebevražitkyní, nepodařilo se mi ji odvíst, nechtěla, naopak se jako proměnila v démona a zůstala tady. A vždycky ale platí, že ten člověk prostě musí chtít. Když nechce, tak se můžeme snažit opravdu sebe víc, nebo nevím, třeba jsou na to nějaké zvláštní postupy lepší. Ano, vždycky se mě podařilo každého odvést. Jakmile se na mě obrátili klienti tady s tímhle, tak nemůžu říct za svou praxi, že by se mi to někdy nepovedlo, ale po každé je to jiné. Rozhodně nemůžu říct, že je nějaký jednotný postup. Co se týká těch sebevrahů, naštěstí, opravdu naštěstí, protože je to velice nepříjemné, tak jsem se s tím setkala jenom jednou. Jednalo se o sestřenici mojí kamarádky, která se tedy obrátila na nás tady s tou věcí, že nemůžou najít tu sestřenici, že je nezvěstná a že zanechala po sobě dopis na rozloučenou a že oni se teda všichni domnívají, že odešla tedy dobrovolně, protože z toho dopisu to vyplývalo. Ptala se mě, jestli bych mohla ji lokalizovat, takže jsem to zkusila přes kyvadlo a přes mapu. Našlo mi to zhruba to místo, kde by se měla nacházet. Byl to nějaký les, myslím, že to už se přesně nepamatuju, myslím, že to bylo někde v Českém ráji. A my jsme se tedy rozhodli s kolegyněmi, že na to postavíme skupinovou konstelaci. A protože jsem si asi měla prožít tady tu zkušenost, konec konců dělám tu práci nejdéle, kolegyně se ode mě učí, takže ta praxe moje je nejdelší, tak jsem se do vědomí té sebevražetkyně, bohužel musím to takhle nazvat, dostala já. Dostali jsme se do fáze, kdy už měla v sobě spolikané ty prášky, ale ještě žila. A v tu chvíli hluboce litovala toho, že tohle udělala. Já přesně nevím, jaké okolnosti, jaká zoufalost jí dovedla tady do toho, ale prožila jsem si právě emoci té zoufalosti, teda přes svoje tělo, přes svoje vědomí. Moje kolegyně se mě vlastně snažily ještě jako vrátit do toho, že zvrátí tu situaci, že ještě to neudělá, ale to už nebylo možné, protože my jsme načítali v podstatě minulost. My jsme jenom pro tu mou kamarádku, abychom jí řekli, co se stalo, tak jsme si jenom měli načíst minulost. Takže já jsem se dostala do fáze těsně před smrtí. Já moc děkuji, kamarádka se určitě dívá za tuhle zkušenost, protože mě to zase v něčem obohatilo. A co tedy udělali moje kolegyně, modlili se k našim božstvům, protože já jsem se tam i dostala do té fáze vlastně toho očistce, protože sebevrazi skutečně jdou do toho očistce a je to nejodpornější místo, jaké si dovedete představit. A i když jsem se v něm během konstelace zdržovala asi možná minutu, než mi z toho holky vyvedly, tak to bylo něco prostě příšerného a nikomu bych nepřála to zažít a rozhodně nemůžu nikomu doporučit, aby takhle ukončil svůj život. A myslím, že si každý zaslouží i přesto, že udělá tohle, tak nějakou šanci. Takže děvčata, musím říct, jedna je tady dneska se mnou, jako psychická podpora, druhá se dívá určitě, tak odvedli výbornou práci, že tam přenastavili celou tu situaci, aby ji naši bohové přijali, aby ji odpustili. A musím říct, že děti, nebo myslím, že je to syn tady té paní, která teda spáchala tu sebevraždu, takže dneska čekají dítě, což přesně jsme tam chtěli nastolit, aby ta duše došla do nového vtělení a aby se mohla narodit do své rodiny a aby i oni ji odpustili, že tady tohle spáchala, že natolik jim tedy ublížila. Nastolili jsme tam takovou celkovou energii odpuštění a přijetí, takže věřím tomu, že se tam narodí zdravé dítě a že bude očištěno tady od toho hříchu. Mm-hmm. Jaké vy máte zkušenosti? Nějaký třeba složitý případ? Jako? Složitý případ, ono jich bylo víc, ale jeden takovej byl, když jsme odváděli těch 680 duší vlastně těch sebevrahů, který skončili svůj život skokem do propasti Macocha, tak to bylo taková hodně silný kafe, jo, jak se říká, a my teda vždycky používáme liturgii, to znamená, používáme vždycky z Bible, z knihy Žalmů, tak Žalm 23 nebo Žalm 26.
a potom ještě promluví takový speciální, kde vlastně tam je taková nějaká doba, kdy ta duše má možnost si požádat o to odpuštění, ale ne nás, ona žádá toho archanděla Michaela, který vlastně má tady toto v kompetenci, jo, který vždycky přijde a pomáhá je vlastně odvádět. Mm-hmm. Takže tam se to povedlo, 5 let tam nikdo neskočil po tým odvádění a bylo tam toho hodně, co se týče těch energií, když někde máš +5 stupňů dole, jo, teplotu a najednou kameramanovi zamrzla kamera z ničeho nic, jo, když to přicházelo prostě z té propasti, zhořela nám tam elektronika z ničeho nic, prostě se začoudilo, jak kdyby to dostalo 220 a i pocity jako naše. Jo, to bylo fakt silný kafe. Jako. My, když jsme tam byli pozvaní, tak jsme nechtěli původně vůbec to řešit. Jako, jo. Říkali jsme, ne, my tady je odvádět nebudeme, jenomže potom všichni se shodli na tom, že by se to mělo udělat teda. Tak říkám, dobře, tak fajn, tak to uděláme, ale prostě nebude to tak jednoduchý. Jo. Protože jsme sebou neměli vykuřovadlo na očistů a tady tohle, protože my používáme vykuřovadla, používáme samozřejmě svěcenou vodu, která není jenom, jakoby, bych řekl, sakrální předmět, jo, nebo nástroj, ale protože obsahuje i dokonce mořskou sůl, že o tom se moc nemluví, že tam je 20% mořské soli, tak ona má i vlastně takovej ten, bych řekl, ten rituální aspekt sobě, jo, a patří to k té očistě, taková ta základní očista by vždycky měla být, samozřejmě respekt, úcta, pokora vždycky, bez toho to nejde, mm-hmm. Jo, tady tohleto. A Saši, řekni něco ty teďko. Pojď. Ne, zažila jsi třeba nějaký jako, kdy jsi fakt bála? Ne. No, zatím ne. Abychom teda zodpověděli tu moji prapůvodní otázku, jak moc je to podobné těm filmům, třeba Paranormal Activity a tak, a nakolik je to jako úplně jiné? Tam je dobrý si uvědomit, že každý film musel někdo vymyslet, mm-hmm. a každý film, jak se říká, na každém šprochu pravdy trochu, každý film se zakládá na skutečnosti. V každém filmu, který máte, zejména sci-fi, se zakládá hodně na skutečnosti, takže je potřeba si trošku tam do toho podívat se poza to, co tím chtěl člověk říct, i když to vymýšlel a psal a... No, asi takový jako nejblíž je film s Patrickem Swayzem, Duch. Tam to bylo teda ukázané. Tam je velmi to moc pěkně. Hezky. Tam jako jo, to s tím souhlasí. Tam je to tak, jak to je. No. No, pak ještě Konstantin mě napadá. Konstantin tak. Tam je to Konstantin je zajímavý. No. Tam takhle občas to tak je. No. Jo. Ja, jak jako? Jako v Konstantinovi? Tak jak je to jakoby s Konstantinem, protože jakože kolem nás jsou prostě ty různý věmy a entity, které prostě nevidíme, tak jako tam je to pěkně ukázaný, jo? Jak mnoho věcí jakoby je. Mm-hmm. Jak můžou být vnímaný. Že? Přesně tak. No i ty paranormální aktivity, jak jste tady zmínil, tak vlastně tam jde o to, že většina tady těchto dílů, nebo většina, no ty dva, byly natočeny vlastně na místě, kde se to stalo doopravdy. Bylo to napřání vlastně toho producenta, jo, že chtěli za každou cenu, aby to bylo autentický, a potom ale taky došlo k tomu, že třeba co jsem četl od těch herců, kteří se účastnili tady tohodle, co hráli třeba tu Ed Borenovou, co hrála ta nějaká herečka, teď si nespomenu na jméno, ale ona tam zažila útok těch temných entit, sama na sobě. Jo? A já můžu říct za sebe, že když kdykoliv se točili nějaký paranormální jevy, ať to byla telka, nebo to byl kdokoliv toto, tak jsem vždycky říkám, upozorňoval jsem je, prosím vás, dávajte si pozor, není to legrace, musíte mít respekt, úctu, pokoru, protože jediný, kdo je chráněný, je kameraman. Proč? No, protože on za tou čočkou té kamery, za tím displejem dneska, jo, tak on vlastně on nevnímá tu realitu.
kdežto zvukář, všichni, co tam jsou, jo, tak ti přímo jsou součástí děje. Mm-hmm. Jo. To stejný máš, když máš knihu, třeba nějakou, kde napíšeš nějaký paranormální příběh, který se zakládá na skutečnosti, jo, a tu knihu si někdo přečte, kdo bude citlivější, no tak ono se mu to přenese jako k němu domů. Nebo film. Jo. Mně se stalo, že na přednášce jsem tam jim promítl z jednoho zdravotnického zařízení, prostě, že tam byly nějaké entity, se tam ve skutečnosti vyskytovaly, a ta infrakamera to zachytila a najednou tam nějací lidi pak za mnou přišli a říkali, hele, ale my jsme měli tady tento problém, my jsme to viděli jako tady, v té místnosti. Já říkám, ano, protože to bylo reálný záznam, když budu někomu promítat, tak vlastně ho vtahuju jako do toho děje. Mm-hmm. A to si málo kdo uvědomuje. Jo? A když to je nereálný, když to je fikce nějaká nebo něco takového, tak tam může být taková nějaká podobnost nebo něco tady v tom smyslu, ale technicky prostě to bude dokonalý, tak tam pak hrajou roli různý efekty a podprahový tyhle ty, jo, zvuky, co tam jsou dávaný do toho schválně, aby toho diváka přesvědčili k tomu, že teda si mají dát třeba Coca-Colu a že když půjde čůra, tak ať si dává pozor, protože se mu třeba nepodaří ani rožnou vypínáč, jo. Ale pozor, to pak dělá strach člověka, to dělá. Na co myslíš, to přitahuješ. Na co myslíš, přitahuje, přesně jak říká. Mm-hmm. Čili nedívat, jo? Se na horory, jo? No, dívat, ale já vždycky říkám, můžeš si dělat na horor, ale buď pozorovatelem sama sebe, jo? To znamená naučit se pozorovat, co to se mnou dělá, reakce. A brát to jako celek, nebrat to prostě nenechat se vtáhnout do toho děje vyloženě. Je tam, kde je největší ticho, tam působí největší strach, v tom tichu. Mm-hmm. Ne, když je tam rána nebo něco, to se člověk lekne, jo? Ale horší je, když jde kamera, jo? Vidíš, jak postupuje kamera pomalinku a teďka nic dlouho se neděje a jenom vidíš nějaký stín nebo něco, tak to tam působí, tam to je. Tam je u to hororu úplně. Si musíš vypnout zvuk, když se... tam je to hudbou. Jo. Já jsem si to teď začal představovat, víš, jsem si začal točit ten horor v hlavě. Jo. Ale Lenko, jak ty jsi to měla, zažila jsi nějaké takové složité situace? Jo, zažila jsem složité situace třeba s tou sebevražetkyní, ale třeba s démony jsem se setkala dvakrát. Jedno to setkání, to vlastně bylo ta sebevražetkyně. A byla jsem tedy v jednom domě, kde ta duše byla a držela se tam a ona mi pak v noci prostě vlezla do snu. Takže v tom snu jsem vlastně zažila její život, zažila jsem její smrt a zažila jsem všechno, co se dělo po té smrti. To bylo strašně zajímavé, protože ona vlastně byla nešťastně zamilovaná a tak, že prostě jí to úplně vnitřně strašně bolelo a chtěla to vyřešit tou sebevraždou. Chtěla se zbavit té bolesti vnitřní. Takže prošla si tou sebevraždou v domnění, že se zbaví bolesti, ale zjistila, že ta bolest je tam pořád a že vlastně ona jediný, co si vzala, je to tělo, ale jinak je v tom světě vlastně pořád. A tak se vlastně po té smrti přičlenila k tomu člověku, do kterého byla zamilovaná. Přilepila se na něj v podstatě. Ten člověk se jí zbavil nějakým způsobem s pomocí prostě nějaké magie. Magie? Nějaké paní? Jsi to skoro ani nechtěla říct. Ne, já jsem nevěděla, jak to pojmenovat. Tak je vědětně úspěšný. Jenže ta bolest té duše byla tak silná, že vlastně ona se rozhodla, že neodejde z toho světa a že prostě bude každému způsobovat tu bolest, kterou ona v sobě cítí. A vlastně v té chvíli se proměnila na démona, neumím to pojmenovat jinak, prostě na démona, který prostě šel světem a ubližoval ženám, ubližoval lidem, zvláště ženám teda. Viděla jsem na vlastní oči, způsobovala prostě škrábance na těle. Jo, zažila jsem to i jako reálně,
s tou paní, která žila v tom domě, kde jsem byla. Prostě škrábance po těle se jí v tu chvíli objevovaly. A jen tak prostě zničeno, sami od sebe. Ano, sami od sebe. I během té chvíle, kdy jsem vlastně procházela tím domem a čistila jsem ho, tak vlastně nepodařilo se nám jí odvést. Ještě to dopadlo tak, že vlastně ona se mnou smíkla vozem a chvíli trvalo, než mě ji zbavili. Takže pak jsme si řekli, že to prostě nebudeme dělat, že ji prostě nemůžeme odvádět a nemáme na to dostatečné kapacity. A tím to vlastně skončilo, ale pak ještě jsem měla další sen, že ona musí dojít odpuštění. Takže já jsem pak do toho domu šla znova a vyřídila jsem ten vzkaz, který vlastně byl z těch nebeských sfér, vyřídila jsem vzkaz, že já jí odpouštím, nebeský svět jí odpouští a ona musí přijmout to odpuštění. A nechala jsem to prostě na ní, jestli to odpuštění přijme nebo ne. Nějak jsem se tím už dál nezabývala a prostě tím to skončilo. Co se nám podařilo, bylo to, že přestali ty ataky, to napadání těch lidí. Jo, to přestalo. Tak a to, co popisuješ, to bylo v tom snu, nebo to se jako fyzicky stalo? Ve snu se mi zdálo o jejím životě. Ano. A o tom, co se dělo po smrti. A potom se mi zdál druhý sen, kde vlastně ke mně přišli andělé a řekli mi, co jí mám všechno vyřídit. To je všechno. Pak to, ten zbytek, to byl reál. Takže to, že to s tebou smíklo. Jo, jo, jo. To bylo jako, to nebyl sen. Ne, jako ne, to opravdu jako nebyl fyzicky sen. Fyzicky, prostě, ano, fyzicky. Já se ptám jako idiot, pardon, ale mě to fakt jako lidsky zajímá. Ne, já bych jako to... Jak se to jako stane? Prostě, dokud bych to nezažila, taky bych si tukala na čelo, jo, ale naštěstí nás tam bylo víc, byli jsme tam tři, protože já už jsem pak po jistý době odmítala tam chodit sama, takže jsme tam byli tři. Seděli jsme na židli s tím, že prostě jdeme provést obřady odvádění a všechno jsme dělali tak, jak se dělá, ale asi tak po minutě, než jsme prostě se pustili do těch obřadů, tak po minutě toho, co jsme začali, tak prostě z té židle mě něco strašně, strašně rychle, mě něco prostě takhle vytáhlo a smíklo to se mnou vozem. Já jsem padla vlastně břichem na podlahu a ono to sedělo na mě. Sedělo mi to na zádech, za krkem. Já jsem se nemohla ani hnout, nemohla jsem křičet, nemohla jsem nic a cítila jsem teda neuvěřitelný strach. Takový až existenciální strach. Fakt tak hustý strach, který jsem ještě nikdy neměla. Kolegové hned jako ke mně přidřepli, začali to zaříkávat, až to jako odešlo. Jo, ale pak mi teda ještě chvíli trvalo, než jsem se dostala do pohody. Jo. Ale pak jsme ten obřad trochu pozměnili a nějakým způsobem jsme to dokončili, ale nijak jsme pak už jako neřešili toho démona, který jako nám takhle jako ukázal, co umí. Promiň, jenom, jako pak přijdeš domů, a co je, jak se vrátíš do normálního života po takovém zážitku? Vrátíš? To, no, musíš si jako provést takový ty obřady očišťování. Sám se musíš očistit, jo, aby si byl schopný prostě fungovat dál. Takže, a já jsem jako pak ještě šla za kolegy z jiné církve, z katolické, oni tam v tom domě byli taky a i jednomu kolegovi se stalo to samé, co se stalo mně, takže jako jsme to měli takhle pojištění i z více stran v podstatě. OK. to je ale hodně přísné teda. Vaneso, co ty? Protože u čarodějek se jako předpokládá, že se s tím, že jakoby pracují s těmahle energiema. Krom toho, co jsi popsala, máš tam nějaké takovéhle zážitky? Já mám spoustu zážitků, protože k nám chodí tak 4-5 případů týdně minimálně. Mm-hmm. Někdy třeba i 10. A nemám zážitky tohoto typu, protože tohle by si na nás nikdo nedovolil.
Ne, jak opravdu nechci to zlehčovat, ale určitě se mi nestalo nic podobného, ale vím, že tohle ty démoni dělají a jednou provždycky my nepracujeme s démony. Zrovna my konkrétně, naše značka nepracuje ani s démony, ani s anděly, pracujeme s pohanskými energiemi, sílu čerpáme z nich a rozhodně jsme velice vyhraněné proti jakýmkoliv démonským energiím i andělským. Nepracujeme ani s jedním z těchto proudů a myslím, že se nám daří ta práce odvádět kvalitně, že opravdu ty duše jsou odvedené tam, kam mají. Myslím, že jedním z takových taky dogmat u toho je, že ta duše musí odejít do světla. Ne každá duše má odejít do světla, ne každá si to zaslouží, takže ne každou je možné tam odvádět. Já se vždy obrátím ke svým božstvům a řeknu, ať je duše odvedená tam, kam patří. Ať oni určí, co si zaslouží, kam má odejít. Myslím, že problémem, proč některé duše nejdou odejít, je, že osoby, které tady tohle odvádění dělají, je automaticky odvádějí do toho světla. Abych zase řekla z vlastní zkušenosti, i já jsem tady to dogma trošku měla na začátku a zjistila jsem, že to prostě nejde, protože ne každý tam patří, ne každý tam má jít. Takže to děláme tak, že se vždy předtím pomodlíme, ať uděláme tu práci správně, v souladu s kosmickými zákony. A dojde k tomu, že ta duše je odvedena prostě na její místo. Já nevím, kam to je, protože neznám všechny dimenze, neznám všechny místa ve vesmíru, ale rozhodně přijde tam, kam patří a proto se už nevrací. Proto se rozhodně neděje tady tohle. A můžu říct, že jsou nějaké takové záležitosti typu, co popsala Lenka, že oni se snaží nějak takhle agresivně se zachovat vůči tomu, kdo je odvádí, ale vždycky jsem se s tím dokázala, ať já nebo kolegyně, s kterými pracuju, tak nějak popasovat, tak aby to nezacházelo do podobných extrémů. Mm-hmm. A vy jste 7x vymítali. To znamená, setkali jste se s něčím takovýmhle? Jinými slovy, já to řeknu úplně na hlupáka, nějaké veselé historky z vymítání? Ne, mě to fakt zajímá, teď je ve mně malý kluk, který prostě chce slyšet každý detail. Můžu říct ten poslední zkušenost, co jako jsme měli, kdy vlastně začalo to nenápadně, řeknu ten příběh, mladá holčina, 14letá s kamarádkou, prostě si šli na popravčí vrch v jedním určitým místě a tam si vzali tabulku víža a začali si vyvolávat démony. Jo, protože oni chtěli nějakým způsobem prostě něco zažít, prožít. No a když jim to začalo odpovídat, tak ta jedna souhlasila s tím, že může jako jít s ní, že do ní může vstoupit, co se stalo. No a pak se nedělo po době asi, no to trvá, jo, ta kontaminace, ono to máš asi 7 měsíců, se nic neděje, nic moc. Jako, jo. Pak se začne dít, že ve tvým okolí to začne jakoby postihovat přátelé, známí, rodinu a tak. Jo. Potom to jde na dům, v tom domě najednou z ničeho nic se objevují nějaký zápachy, jo, buď cítí výkalí, nebo je cítit mrtvolný půh, nebo je cítit normálně síra. Jo? To byl tento případ. A přitom její vlastně maminka, ta byla hluboce věřící člověk, jo? A ona se snažila nějakým způsobem to vyřešit. Takže šla za farářem, požádala ho, že něco se stalo a že neví, co jako s dcerou je. No tak farář řekl, že se na to připraví, že jo? A jak to bývá, to kolečko, tak z diecéze prostě, než to projednali, tak další měsíc byl pryč, nějakých 30 dní nebo co, než to schválili, pak tam poslali exorcisty, ten přišel a chtěl provést vymítací obřad, jo, protože svolení měl, no a když jí dal vlastně v koupelně, když jí položil ruku a Bibli na hlavu a začal to vymítání samotný, začal ten obřad, tak hned z toho prvopočátku prostě za první měla obrovskou sílu, takže koupelna byla vymetená, jo. No a udalo se mu špatně, tak toho nechal a odešel pryč prostě, nedokončil to. No a nikdo už do toho nechtěl jít dál. No a tak nás oslovili, poslali nám k tomu, máma i k tomu materiál, jo, dokonce mám i to vymítání celý natočený,
jenomže tam byla kamera, že jo, jsme měli kameru na stativu, říkám, co kdyby se náhodou něco dělo, tak ať to tam je zaznamenaný, jo. Taková kolegyně stojí před kamerou, prostě pozadím, jo, takže tam není nic vydělané, slyše všechno. Takže natočili jste její krásné pozadí. Jo, ale ty zvuky jako a to je všecko jako autentický. Trval ten obřad, co jsme dělali, tam byla ještě rodina, že jo, teďka diváky jsme museli vyhodit, protože kromě nějaký zdravotní pomoci a toto, protože nikdy, když jsme tady to dělali, tak vždycky jsem říkal, hele, tam musí být nějaký člověk, který prostě dokáže zajistit pomoc tomu člověku, protože nikdy nevíš, co se může přihodit. Jo? Ono to vypáne vině a pak najednou to začne útočit a je tam problém. Jo? Důležitý, aby ty lidi, kteří to dělají a jsou toho, kteří četli ty texty, tak vlastně ty lidi musí mít v sobě víru, když ju nemají, jo, tak tam nemají co dělat prostě, protože okamžitě si to vybere další oběť a může být dost velký problém. Jo. A toto byl v té hierarchii takovej ten z těch sedmi první, co jsou uváděny, tak to byl ten druhej. Mhm. Jo. A když se to podařilo, po těch 8 hodinách, když se to podařilo, když jsme skončili potom, tak pak tam byl klid, to jsme si ověřovali všechno, ale chtěli jsme vědět, kdo to byl. Jak se tam dostal na to místo. No a pak jsme našli ve starých spisech, jak jsou tady takový ty smolný knihy a, jo, a tady tyhle ty texty, tak v těch textech v kronice roku 1540, že tam byl nějaký roštvrcenej, napředo mučili, pak byl roštvrcenej prostě nějaký Jan Rohák se jmenoval konkrétně, ale ne z Dubé, jo, to jiný. Byl jiný. Jiný, jo. Tak ten. No a že to tělo bylo tak, jak to bylo, že ho na tým popravišti, jak ho tam zakopali. Čili oni odstranili tělo, ale to, co byl, že byl posedlej ďáblem, jo, tak prováděli na něm exorcismus tímhle způsobem v té době. Mm-hmm. No a on tam čekal. Čekal na ty holky, až tam přijdou prostě a naplno do toho vletí. Jo, a teďka ten příběh, když se to vyřešilo všecko a byl klid, a pak jsme měli v Brně v kostele Umilosrdných bratří, jsme tam měli koncert tibetský mísí a teď tam bylo asi kolem 200 lidí a teď ta paní, ta matka, ona tam přišla a vzala si mikrofon a všem ten příběh řekla a nám tam poděkovala, jako jo. Ale potom to jasně říká, hele, 7 a dost, končí, jo, prostě už ne. Mm-hmm. Protože já mám texty na to, mám ten vatikánský rituál, všecko, protože mě to předal člověk, který se tím zabýval nějak 40 roků, tak si mě vybral a jednoho krásného dne a dali jsme si schůzku, tak ty texty vlastně jsem získal, jo, takže je mám. A ono jako i to číst, to jenom když teš ten text, jo, nejsou latiník, jo, neumím latinsky, takže mám ho aj přeložený přesně do češtiny, ale i když to čteš v té češtině, každý to slovo má nějakou vibraci, říkám, jo, každý prostě má obrovskou sílu, jo, tak stačí jenom to fakt číst a když má v sobě tu víru, tak potom to je ten základ, který tam musí být, tady toto, jo, protože říkám, není to legrace, nikomu to nepřeju, tady toto, a už bych do toho nešel. A teď jeden z nejděsivějších filmů, co jsem kdy viděl, je Vymítač ďábla. To, podle mě to funguje jako do dneška, i když to je někdy ze 70. let. A teď, nakolik je to jakoby reálné v tom smyslu, co může ten posedlý tím démonem, co jako může udělat, co tam hrozí, nebo jaké jsou dochované záznamy třeba? Já nevím, já jsem neviděla ten film. Ne? Tak si ho nepouštěj. Teda jako nevím, jestli je horší, než to, co jsi zažila na vlastní kůži, to nevím, ale... To je jakoby... něco horší určitě. Ne, tak tam třeba, tam je holčička posedlá, já to tady nebudu převyprávět, ale třeba začne mluvit mužským hlasem, ano, v jiných jazycích. To je, já mám kolegyni farářku, ta pracuje v psychiatrické léčebně, setkává se tam s tím a setkává se třeba s tou změnou těch hlasů. Jo. Mm-hmm. Jakože začne mluvit úplně. Mm-hmm. Jak to jako, čím se to stane? Nebo? Já nevím, protože se zeptejte někoho jiného. Přátelé, pomožte mě někdo. Dívej, třeba tady u té holky tam bylo to, že
Ono stačí, když ty jazyky, jo, má obrovskou sílu ten člověk. Z ničeho ní 14-letá holka 6 lidí nemohlo udržet, jo, protože tam je obrovská síla. Potom tam je ještě to, že vlastně ta bytost, co je v ní, jo, tak ona se snaží odhalit z těch, který provádí ten obřad, tak jestli mají, jak se říká, nějaký máslo na hlavě. Pokud ho máš, tak to normálně řekne, jo, protože má veškeré informace, že jo, hluboko z minulosti i do budoucnosti. Jo. Potom další věc, co tam byla, což je takový fakt jako už hodně silný kafe, to jsou zornice přes celý oči, které se roztáhnou, takže máš černý úhle dva. Mm-hmm. Jo. A to jsi viděl? To jsem viděl. Jo, takže to ti takhle cvaká, jak se říká, prťka, jo. Protože fakt není to legrace, jako tady to. No. To pak jsem říkal, že už do toho bych nešel nikdy, protože toto jako zažívat není nic příjemného a kdo řekne, třeba jsem četl kolikrát na internetu, tam čtu, vymítáme démony, jo, do 3 dnů, tyhle, normálně, jo, říkám, kolik máte za sebou vymítacích jako obřadů, jako skutečnej, ne, že tam je revenant, který si hraje na démona, jo, to taky dělají rádi, tady tyhle ty duše, jo, že si hraje na to a ono stačí, když ti pohne židlí, že jo, tak okamžitě řeknou, jo, pozor, to jsou démonské aktivity a on to je revenant, který to umí, on se ho naučil, jo, nebo odevře ti okno, máš zavřený normálně na klíčku v okno a ono se normálně odevře, jo. A nebo jak se stalo jedný kastelánce na Kunštátě na zámku, že tam jako přenocovala tam a z druhé strany takový ten obrovský klíč, jo, ten dozický, takový ten fakt krásný klíč, tak kastelán odešel pryč, nechal ji tam a nechali ten klíč, kdyby potřebovala, jo, že si ho může vzít a může se ona zamknout. No a odešel a klíč zacvakl v zámku normálně a ona do rána tam byla zamčená. Ona si myslela, že kastelán si z ní udělal srandu. Jo? A ono to tak nebylo. On byl v jižní křídle a ona byla úplně na opačné straně toho zámku. Tak si to tam zažila pěkně, protože že jo, tam byla jako dvojnásobná, se říká sebevražda, ale ve skutečnosti ono to byla vražda. Jako, jo? Dneska už aj před nějaký klub už to aj došetřovali a my jsme byli vyšetřovat taky na Kunštátě a taky na to do smrti nezapovedu, protože tam se traduje v místní a je to psaný v tom spisu, v té kronice, že místní pán hradní, umřel mu jeho sluha a on byl pohan. Mm-hmm. Jo? Tak šel za místním kanovníkem a říkal, že jestli by mu ho nechal pohřbit na hřbitově, jako prostě křesťanským, a on říkal, ne, to je pohan, toho tady v žádném případě prostě pohřbívat nebudeš. No tak ten pán co udělal? Vzal toho sluhy, jo, a nechal z něho, takhle je to tam napsané, uvařit chutnou krmi, konkrétně polívku, a pozval všechny tyhle ty preláty, co byli jako ti kanovníci, jo, ti církevní hodnostáři, jak je pozval na oběd. A až ten oběd snědlí a ty bříška si hladili, tak říkal, vy jste nechtěli pohřbít mého sluhu, jo, jako v posvěcené zemi, tak jste ho pohřbili nyní ve svých bříších. Jo? To je dobrý prank, no. A od té doby na tou černou kuchyni je cítit vůně polívky, jo, ty česnekový. A teď my jsme tam byli a ve 3 ráno najednou prostě jsem se zbudil a cítil jsem česnekovou polívku. Jo. Říkám, ty ve, odkud to jde? Tak jsem začal lézt po zemi normálně prostě a hledat, kterou skulinou to tam je. Na nic se nepřišel. Teďka přátelé se zbudili taky, říkají, co hledáš? Jako, říkám, já tady něco cítím, je to česnekovou polívku. Jo. A teď jsme, jak blbouni, normálně všichni jsme tam lozili po zemi. A ráno přišel kastelán na snídaní a říkal, vážení, to, co vy jste tady cítili, se tady děje dost často. Jo? Takže, jak se říká, na každý šprochu pravdy trochu, jo? Tak prostě je to zapsáno v té kronice, jo? Co se tam jako dělo, a on ten pán, on byl fakt, on byl kruťas, jako, jo? Takže dá se i tomu věřit. Jo?
ale není to doložený, jakoby, že by to pro ty skeptiky, že jo, takový ten důkaz, musíš mě ten důkaz na všecko, jo. Mm-hmm. Takže takhle. Já přejdu tady k dotazům, nebo Daniel Kovář za 500 korun, děkujeme. Přeji dobrý večer všem. To je hezký vzklad. Já bych jenom řekl, že nejhodnotnější dotaz dneska získá tady Nože Masoprofit a Diktador Platinum, takže určitě se ptejte. Chlupatej dědek, to je můj soused, nebudeme zabíhat do té přezdívky. Jo? Taky přeji hezký večer všem. Velice zajímavé povídání, dneska asi neusnu. Možná nebudeš sám. Já to možná navážu tady to, protože mně se stala taková věc u nás doma, že já jsem měl takový pocit, nebo jsem tam usnul jednou v obýváku a teď jsem měl pocit v noci, že mě něco jakoby škrtí, se mi stalo. Jo? A to bylo jednou a pak tam přijel kamarád a já jsem se opak ptal, jak se mu spalo a říká, dobrý, ale měl jsem pocit, že mě v noci jakoby něco škrtilo. A bylo to vždycky, když jsme se bavili o ducha, bylo téma duchařina prostě. A, co to mohlo být, přátelé? Komu se to nelíbilo, vaše téma? No, někdo chtěl pozornost. No ne, počkej. Nemohl jsem si to třeba jenom sugerovat. Nemyslím si, že je to sugerované. Spíš myslím, že se tam něco snažilo upoutat pozornost. Takže tím, že jste vůbec načnuli tohleto téma, tak to chtělo tak jako ukázat sem tady a žádám si nějakou pozornost vaši. Souhlasíš? No ano. Bývá taky? To tak. Mm-hmm. A co jako proti tomu mám dělat? Zjistit to. Zjistit, proč chce tu pozornost třeba. Proč ji chce, anebo když se nechceš jako do toho to pouštět, tak nejlepší je prostě, co je nejjednodušší, tak vezmeš kadidlo a vykouříš to kadidlem celý. Mm-hmm. Jo. A to stačí jako? Jo? Stačí, tato očista aspoň. Ale pokud by se opakovalo častějc, jo, že bude vyžadovat tu pozornost, no tak by to bylo potřeba asi pak nějak řešit. Já bych k tomu ještě něco řekla. Ty jsi zmínil, že jste to téma načnuli vůbec. I předtím to tady bylo trošku řečeno a je docela důležité si tady ty věci nezvat do života. Mě zaujalo, jak Jaroslav mluvil o té desce. Mm. Oni někteří s tím tak jako experimentujou a co to udělá a zkusím si tu desku nebo zkusím tady tohle téma otevřít, ale právě tím se taky otevírají, aktivují ty portály, takže vlastně už vůbec jenom, že zkoušíte takovéhle experimenty, mluvíte o tom, když používá i třeba kyvadlo nebo karty like, tak otvírá určité portály, kterým právě tyhle bytosti mohou proudit a mohou si potom žádat tu pozornost. Takže je docela dobré, když vůbec tohle neskoušíte, neskoušíte hlavně ty desky a neskoušíte ani tohleto téma. Teď by nás měli slyšet zvláště třeba ty dospívající, protože to je taková klasika těch táborů nebo těch školních výjezdů. Je to strašná hloupost, mě právě přesně vadí, že ona je toho plný internet a bere se to jako hra. No. Přitom to může způsobit fakt strašné věci v životě. Ale je to tak, že jo, protože já jsem třeba z té Ouija board měl vždycky jako respekt, když to někdo třeba na školním výletě, to někdo vytáh a říká, bude sranda, tak já jsem se radši vzdálil, protože já z těchto věcí mám respekt prostě a držím se od toho dál. Takže je to jako nebezpečné. Určitě je. Taková ta teorie, která třeba k tomu je, že co si pozvete do toho života, tak to v něm máte. Určitě jste všichni viděli filmy o upírech, tam právě musíte tomu upírovi vyřknout určité pozvání, aby on vám mohl vstoupit do domu. Takže když to přeneseme na tuhle situaci, tak když vy vyslovíte to pozvání, tak ono už to může u vás být, vy jste to pozvali. Právě jak tady předtím Jaroslav mluvil o tom, že někdo potom obsadil ten si zmiňoval, že démon obsadil tělo té dívky, tak to je proto, že ona si ho pozvala. On by to jinak udělat nemohl. Ale ona tímhle tímu dala takovou jako vstupenku, aby to její tělo mohl obsadit a mohl se vlastně v jejím těle projevovat. Mm-hmm. A tak co byste poradili lidem, co s tím chtějí experimentovat třeba? Ať to v žádném případě nedělají, ať to vůbec nikdy neskouší. Ono tady nemusí mít tabulku, jo? Ono dneska frčí, přesně, ono stačí třeba na tým TikToku, tam frčí, že si namalujou kříž a veme si tušku normálně
druhou dá na to. Jo, a teď, když máš ano, tak se ta tuška se ti pohne buď nahoru nebo dolů, že jo. A ono to vypadá nevinně jako, ale už se mockrát stalo ten dětskám, že potom s tím měli problém. A ne malý děcka nějaký třeba 13 let nebo 14 let, ale dokonce mě jednou volali studentky z Kaunicových kolejí v Brně. Mm-hmm. Každý ví, co tam bylo, že tam bylo popraviště několik, jo, gilotina a tak dál, venku byly tyto šibenice, jo, a toto. No a tam se bydlí, že jo, tam se bydlí na tý místě. No tak se dala dohromady parta prostě studentů a uděláme si takovou zajímavou party, že, tak budeme vyvolávat, kdo pak to tady je, jo. A ten hrdina byl jediný kluk a s ním byly čtyři holky, jako na tom pokoji. Tak když začali to vyvolávání, tak prasklo zrcadlo v koupelně. Normálně se roztříštilo prostě na stovky kusů, jo. Jakmile se to stalo, tak ten hrdina vzal nohy na ramena, ty holky tam nechal, jo. A teď oni mě volali o 10:30 večer, jo, že co by s tím mohli jako dělat tady s tímhle s tím, jo, prostě. Tak jsme to řešili, jo, společnýma sílama, podařilo se to, no a víckrát už to nikdo neopakoval, jo, takovou blbost. Nebo ono někdy ještě je potřeba se zmínit o nějakých předmětech, jo. Když si vemeš třeba, kde působilo velký zlo a vemeš si z toho místa, z toho domu nebo přímo z toho pokoje si vezmeš zrcadlo a to zrcadlo si vezmeš k sobě domů, tak to zrcadlo obsahuje za první to portál, teda vstupní, že tady pro ty energie a pro různé ty bytosti a za druhý to zrcadlo obsahuje ty energie toho zla z té doby, jo. To jsme řešili v Brně jeden případ, kde mladá rodina takhle měla zrcadlo a objevovali se jim tam tři nějaký ženský, nějaký jako čarodějky, jo. No a když se to odvedlo pryč, tak když potom zjišťovali, od koho jako to přišlo, tady toto, tak se jim podařilo zjistit, že to bylo opravdu od nějakých ženských, který prostě činili lidem zlo, jo, že to nějak bavilo a to bylo to zrcadlo, to bylo plný. On byl krásný, on byl takový to veliký, jo, to benácký, krásný, kovový zrcadlo, ale šel z toho divnej takovej pocit, takovej prostě bere to energii a chlad z toho jde, jo, mm-hmm. Že cítí, že tam je tunel jakoby nějaký, jo. Takže i ty předměty jsou dost nebezpečný. No to bych se chtěl pak zeptat, kdybyste dali jako rady, co nedělat, aby si to jo. Člověk nepřitáhl do života. A já jenom řeknu k tomu, moji historku, protože my jsme bydleli na Zbraslavi a tam nahoře je keltské opidum, že jo, tam byli Kelti a to. A moje žena, jednak je, ona to má trošku v rodině, její prababička nějak dělala něco s magií a ona si tam má domů přinesla kámen, takový celkem velký. My jsme to v obýváku a my jsme tam, to bylo asi měsíc a půl a celou dobu jsme měli takový divný pocit, já teda 100%, a furt se mi zdály sny, jakože bere, jakože mě žena tím v noci umlátila, jako do hlavy, mi rozbila hlavu prostě furt. A fakt to bylo divný a pak jí začalo být špatně, tak jsem řekl, hele, jako pojďme to vrátit. Jednak já jsem se tam díval na to rozložení a zjistili jsme, že pravděpodobně tam, odkud to vzala, bylo nějaké, jakože tam se dělali ty oběti zrovna. Takže značka Ideál. A teď úplně absurdní ale bylo, a jak kdybych to nezažil, tak tomu nevěřím, že jo, ale že prostě ona, když to šla vrátit, tak to bylo tak, to je vysoko na kopci a tam se zvedl úplně jako neuvěřitelný vítr, jako kdyby jí to chtělo schodit, úplně se zatáhly prostě nebe, jak bouřka a fakt to vypadalo jak konec světa pomalu a vrátila to a nic, jako vánek prostě, říkám, co to jako bylo, jakože fakt, kdyby mi tohle někdo vyprávěl a já to nezažil na vlastní kůži, tak tomu nevěřím prostě. Ale je to teda, je to možné. Je. Určitě. Vůbec takovéhle předměty by se neměly brát, natož nosit domů. Ještě bych se vrátila i k tomu s těmi zrcadly. Zrcadlo by nikdy nemělo být tam, kde člověk spí, naproti posteli, když už ho tam máte, tak zakrývat. Protože ty zrcadla, to je opravdu portál a je to fakt hodně nebezpečné. A v žádném případě si nekupovat zrcadlo po někom nebo někde z nějakého jako starožitnictví, když už tak fakt teda nové. A to bych řekla, že je dost podceňované, tady ta věc s těmi zrcadly nebo zrcadlovými plochami v místnosti, kde spíte.
na to opravdu dát pozor, dá se to překrývat něčím na noc a určitě to nestavět naproti posteli. Někdo si to tam možná dává, že mu to třeba přijde tam jako dobré z jiných důvodů, ale rozhodně tohle tam nedávat. A tady ty předměty, kterých vlastně nevíte, co už mají za sebou, že jsou sebrané třeba tady z těchto pohřebišť nebo nějakých zvláštních silových míst, jak si popsal, tak to určitě v žádném případě netahat domů, to nechat v klidu tam, kde to je. Počkej, a mě tam zaujaly ty zrcadla. Proč si to jako nemá dávat člověk proti posteli? Je to portál, nebo? Takže když naproti tomu spíte, tak i zase si povoláváte do života, že přes ten portál vám tam může ledacos přijít, co tam nechcete. Jo. No tak oni jsou, jako oni to lidi využívají různě v těch rožnicích, že jo? Ale není to teda dobrý přesně, nápad. Přesně to jsem měla na mysli, že lidi to využívají z jiných důvodů, ale ono to potom způsobuje chaos a problémy. A pardon, a když tam máš jako to zrcadlo, tak co se jako může stát? Může se stát, že tím přijde přes ten portál něco, co tam nechceš mít, nějaké entity, nějaké bytosti, nebo já nevím, jak to mám nazvat, jak to mám identifikovat, protože ono je těžké tomu dát jako jedno souhrnné jméno. Ale už tím, že to je naproti vám a jste v tom spánku jste nechráněni, jste bez té energetické ochrany. Málo kdo má tak silnou energetickou ochranu, aby i v tom spánku tohle eliminovalo. Takže proto, když už to někdo chce mít takhle v ložnici, tak to překrývat. A jako může přijít jen tak, nebo ho musíš nějak... V podstatě tímhletím aktivuješ to pozvání, že si to tam dáš. No vlastně nasává to zrcadlo nasává tu energii, kde je přítomno. A vlastně pak, když si to dáš domů, tak vlastně je plno té energie, takže tu energii vlastně pouští zase ze sebe. Jo? Prostě sálá tou energií, kterou zažilo, když to takhle řeknu jednoduše. Ale to je nejenom zrcadlo, to je třeba i voda, je prostě přenašeč energií. No. Nebo jakýkoliv nábytek. Setkala jsem se se starožitnou ložnicí, která prostě měla v sobě strašně špatnou energii a přinášela lidem prostě smrt. Komody. Ono celkově mít nábytek takhle starožitný a po někom, tak je taky dost nebezpečné. Ale dá se to očistit. Dá samozřejmě to. Dá se očistit. A tak kam teda zrcadlo si dávat? Nebo si zrcadla vůbec nekupovat? Primárně si ho nedávat do ložnice a když už té ložnici, tak aby nebylo jako postavené v tom úhlu naproti té posteli a když už tam náhodou ho máte, tak ho přikryt. Hlavně dávat si nový zrcadlo. Já jsem viděl výmoženost, dokonce u jedných lidí, když jsme byli, tak měli takovou zvláštnost, že měli nad sebou zrcadlo, nad postelí. Tak jsem jim řekl, že to je nejlepší způsob, jak prostě to na ně může padat z toho vrchu. Jako, jo? A navíc se tam přenáší ty energie veškerý, jo? Co se tam všecko děje. Jo? Ale očista je důležitá. My používáme teda vykuřování, jo, což je takový to zásadní, že jo. Používáme ne šalvěj, šalvěj nedoporučuju, protože přátelé, to se akorát zhulíte z té šalvěje, protože je to známý halucinogen, který se jmenuje tujon, ta látka, kterou obsahuje, proto třeba šalvěj divotvorná, že se používá, když někdo třeba, já nevím, dělá výklad z karet nebo něco, jo, tak pro lepší výklady nebo věštění z křišťálové koule, jo, tak pak tam vidíš věci, to jenom frčí ten mozek, jo, se naladí, už to jede. Ale důležitý je kadidlo, to je základ, jo, my používáme omán, kadidlo z ománu, pak se používá sal, jo, což je pryskyřice, taky tam od někud z Himalájí, kopál, černý nebo bílej, používá se mirha, protože mirha je vždycky smíření vztahu, jo, takže mirha. A nedoporučuji používat třeba dračí krev nebo něco takového, když máte někde doma nějakého chudáka, co tam zůstal, nějakou dušičku, tak na něho dračí krev nepoužívejte, protože tím akorát můžete naprdnout pěkně. A je zajímavá ještě jedna věc, že hodně se děje, že lidi třeba prvotní, že jo, tak si pozvou kněze na vysvěcení, jo, a ty entity se to zhorší, oni se naštvou. Protože vysvěcení není želení, to též co vlastně požehnání. Jo? Protože tam je potřeba udělat požehnání rodině a tomu domu, aby tam došlo k nějakému harmonizaci toho prostoru, té energie. A ve většině případů, když se udělá vysvěcení, no tak najednou je to horší. Vždycky se to zhoršilo. Jo? Prostě.
Aha. Oni nechcou vyhánět. Takže prostě. Nevysvěcovat. Nevysvěcovat. Dát požehnání. OK, jo? Takže nedávat si zrcadla do ložnice, u Ouija board to ani říkat nemusíme. No, to je jasný. Ideálně nekupovat starožitný nábytek. Je ještě něco, co by... Důvěřovat svoji intuici. To jsme se jako lidi hrozně odnaučili. Důvěřovat právě svým pocitům. Jste říkal, přinesli jsme si kámen a cítili jsme se blbě. Věřit prostě těm pocitům. To se vyplácí. OK, tak já přejdu na místa, protože mě zajímá třeba, tady je Bohnický hřbitov, který je opředený legendama. My jsme tam xkrát chtěli jít a já jsem vždycky si říkal, že tam radši nepůjdu. Jak je to třeba s Bohnickým hřbitovem? Tady přesně bylo řečeno o té intuici. Pokud si cítil, že tam nemáš chodit, tak tam opravdu nemáš chodit. Intuice byla zcela správná. Já právě i na našich seminářích přesně tohle učím, vždycky poslouchejte intuici. Váš první pocit je ten správný, to, co vám přejde přes tělo, to, co pocítíte jako první pocit, tak to je to, co je správně. Určitě správně si vyhodnotil, že tam nemáš chodit, není vůbec žádný důvod vstupovat na takováhle místa. Proč? Jo? Někdo tam jde přesně z té zajímavosti. Já jsem dokonce nedávno četla u jedné taky čarodějky, kterou sleduju, že tam snad jako dělá i rituály, které nabízela i hromadně lidem. Mně to přišlo úplně děsivé. Říkala jsem si, že snad u toho nápadu upustí, protože to je pro mě úplně nepředstavitelné na takové místo jít dělat rituál. Co všechno se na tohle může nasát, co se může nasát na ty lidi, kteří jsou toho rituálu účastní. Já bych na takové místo v životě neměla potřebu vstoupit ani ze zvědavosti. Protože taková zvědavost se fakt nevyplací, je to disrespekt naprostý k tomu místu, k těm duším, které tam jsou, určitě tam nestupovat. Dobře, děkuju, na ten hřbitov už nepůjdu, ale on je opředený jako mnoha legendama, tak je to pravda, není to pravda, jak to je? No ono spíš je to hodně tam mýtů, jo, protože Bohnický hřbitov se dostal do podvědomí lidí počátkem internetu nějak, jo. Do té doby se o něm moc nemluvilo, protože za první to bylo zanedbané takové pietní místo, který díky vlastně jednomu úžasnému člověku, který tam začal dělat brigády a udělal na to jako nějaké sdružení jako občanský a vyklidili odsud asi 10 velkých kontejnerů bordelu, který tam bylo, jo. Ale bohužel on to uvedl do pěkného stavu, ale v dnešní době už to je zase v katastrofálním stavu právě tím, že se to zmedializovalo, že ti lidi prostě tam začali chodit za senzací. Dokonce jeden čas tam jezdila nějaká cestovka zážitková. Jo, jo přijel autobus prostě a tam, já nevím, za 50 Eček prostě a s prominutím, kdo chce, tak se jí posere tady, jo, protože, ale většina těch lidí, třeba těch děcek, co tam chodí, prostě loví duchy, tak říkajíc, tak zapomínají na ty energie ne těch mrtvejch, jo, o ty tam vůbec nejde, ale o těch, co tam jdou s tím strachem a zanáší tam ty energie. A to zlo, jak říká Vaneska, že tam jsou prostě lidi, který nikoho nemůže napadnout na hřbitově dělat rituál, jo, to může jít rovnou do krematoria, má to úplně, ale tam by dlouho nevydržela mimo jiný. Takže Bohnický hřbitov je samá legenda. Dneska už to má status nejstrašidelnější hřbitov v Evropě. Jo. Už to má nejvyšší status. Takže dobrý marketing. Super marketing. Už to přešvihlo, bych řekl, i Velhartický hřbitov. Jo. O tým už se moc nemluví. Jo. I když tam taky nic není mezi náma, ale historii to má hezkou. Ale ten Bohnický, tam všichni chodí otravovat Marii Tuma, jo, která tam má ten náhrobek a všichni tam chodí a Maruško, jestli jsi tady, tak nám zablíkej, nebo Maruško, ozví se nám. Jo, a ono čas od času se stane, že ona se jako ozve, jo, že může dojít k tomu, k nějakému záznamu, ten EVP, jak je záznam, jo, jak se mu říká, záznam elektronického hlasu. Takže může dojít k tomu, že ji tam někdo může slyšet, ale ona většinou už bývá naštvaná, jo? Protože prostě furt, jo, denodenně tam někdo chodí a chodí tam hlavně v noci. Říkám, lidi, když tam půjdete ve dne, je to úplně jedno. Jo? Ty entity, oni nevyhledávají půlnoc a třetí hodina ráno, ale ono je největší klid. Jo? Proto dochází k těm nejvyšším aktivitám. Ale kolikrát, že jsou aktivity
9 hodin dopoledne normálně a máš aktivity úplně stejné jako o půlnoci a nemusíš nikam chodit, jo, prostě se řešit něco na hřbitov, tam už vůbec ne. Jo, my jsme točili u nás na hřbitově a to bylo s příznakem transformace, jsem tam točil vlastně povídání o paranormálních jevech a že jo, musela být zkouška toho takzvaného toho kecálku toho spirit boxu, ne? Říkám, tak můžeme to zkusit, jestli tady někdo leží, tak nám řekne, jak leží a pak se půjdeme podívat tady na vývěsku a ti dva jsou v lednici, že jo. Tak říkám, tak to zkusíme, no, tak dva se nám ozvali, jo, a pak jsme si to šli ověřit, že opravdu to byli oni, jako. Ale neobtěžovali jsme, jenom jsme se zeptali, jestli tam někdo je a jestli chce s náma mluvit, ať se teda ozve. Oni se ozvali a tak pak jsem jim řekl, ať zase mají klid, ať jsou v pohodě, jo, a odešli jsme odsud, prostě respekt, ústa, pokora by byla. Ale nejhorší je to ve starých třeba domech, jo, tam je toho nejvíc. Proč? No, protože tam nikdo nebydlí. Oni nemají rádi, když někdo rachotí se zbíječkama, nebo toto, jo, v nějaký novostavbě. Takový místa ty duše nevyhledávají, oni vyhledávají opuštěný místa, zbořeniska různý, jo, a hlavně tam, kde je nějaký zášť, závist, nenávist, to milujou, jo, že se tam združujou potom a samozřejmě pak můžou dělat problém, jo, takže bodnickýmu hřbitovu se jenom vrátím jednou větou a to je to, když tam jdete, běžte tam s respektem, s úctou, s pokorou a nemusíte se bát, že se vám něco přihodí, jo. Když tam běžte ty, Petře, klidně tam běž se podívat, ale jít se tam podívat jako prostě pozorovatel, jdu se podívat, proč tam je ta mohyla, jo, proč ta Maria Tuma, se tam podívám, jo, ty letopočty, jak teď jsou tam ty hroby těch sebevrahů a tak dál, jo, samozřejmě tam pohřbených, já nevím, x dětí prostě, který umřeli na tyfus, jo, pak tam jsou italští vojáci pohřbení, jo, takže ono je to plný vlastně tady těch různých příběhů životních. Jo, ty abatyše jsou tam pohřbený dokonce, který vlastně tam sloužili, starali se o ty pacienty, jo, v té léčebně a předtím v té nemocnici vlastně, která tam byla, jo, nebo v lazaretu. A já říkám, není to mystický, to je podobně, jak máš Branišovský les. Jo. Branišovský les získal to stejný, nejstrašidelnější les prostě v Evropě. Teďka je to. Tam nic není. Jo. Tam vznikl něco, že tam oběsili se nějací milenci, potom, že ten dotyčný vzal větev, tu spálil u sebe v kamnech, kamna se mu roztrhli a tím vznikl mýtus. A lidi tam jezdí a jdeme hledat strom oběšenců. No ten nemůžou najít, ten už tam dávno není. Jo? A za druhý těch stromů je tam strašně moc, takže vždycky přišla nějaká výprava, jo? A teď se nacitovali a řekli, jo, tento strom je to 100%. Přišla nějaká vědma třeba, jo, a říká, já to úplně cítím, tady na něm se oběsili. Strom bez větví, jo, prostě tady se oběsili, jako. Říkám, aha, tak to je zajímavý, jako bys to virtuálně nějak tam vyseli, nebo tohle, jo, tak logicky, že jo, hledáš větev nějakou, jo. Takže to je takový, těch míst je X. Takže... Jo, Bohnický hřbitov je jenom marketing, ale já tam teda nepůjdu, jo? Podívat se. Intuice to. Přátelé, já vás poprosím ještě o kafe, co si zatím dáte? Vodu. Tak, čaj. Prosím produkci zařídit. A já ještě... Vy jste se nezeptal. Já jsem se ptal tady, já jsem myslel, tak že... Tak já si dám, co jsem měl. Jo? To bude vědět. Tak to samý. A ta intuice mě zaujala, protože mě se to xkrát v životě stalo, že se mi něco říkala, já jsem si říkal, jasně, neměj s tím, mám, a pak se to vždycky ale potvrdilo. Odkud to jako, kde se to bere, nebo co to je ta intuice, kdybyste to měli definovat, Lenko, teďka? No, jednoduše řečeno, prostě tvůj mozek, řekla bych, je jako anténa, která prostě přijímá signály. Jako prostě Wi-Fi, tak prostě přijmeš signál z vesmíru, signál prostě ze světa, že něco nemáš dělat. Mm-hmm.
jinak to neumím vysvětlit. OK. Pane So, tvoje vysvětlení. Já teda o intuici hodně mluvím, my děláme seminář Šestý smysl, myslím, že ten je možná náš nejúspěšnější, nejnavštěvovanější. A tam právě si říkáme i takhle různé zážitky ohledně intuice. Já považuji intuici za teda dar našich nejvyšších božstev. A je to právě signál, jestli něco máme dělat, nebo naopak nemáme. A pocítíme ho fakt přes to tělo. Je to taková ta prvotní myšlenka, kterou máme třeba ze setkání prvního s nějakým člověkem nebo s nějakou situací. To, co opravdu pocítíme jako první, tak to je pravda. My to potom někdy přetlučíme tou logikou, protože máme sklon si ty věci analyzovat, nějak si to zdůvodňovat. Takže dejme tomu, potkáme nějakého člověka, na první intuici máme takový jako pokyn uteč. Běž pryč. Ale potom si to zanalyzujeme. Vždyť je přece na nás milý, vždyť se snaží, vždyť se chová slušně, hezky, tak proč bych měla před ním utíkat? No a potom se dopracujeme třeba za čas k tomu, že skutečně ta intuice byla správná, protože to byl třeba člověk, který nám potom, když jsme se ho pustili do toho života, tak nám nějak ublížil, nějak nás třeba podrazil. Takže opravdu je hrozně důležité dát na tu intuici, na ten první dojem. Ať už se to jedná ve vztahu s lidmi nebo v těch situacích, jestli někam máme jít nebo nemáme. To určitě každý z nás zažil taková to varování, že třeba tam opravdu nevstupuj, teď toto auto nesedej, teď nikam nejezdí a podobně. Může nám to zachránit i život, když tuhle intuici budeme poslouchat. Vaše definice intuice? Je to vlastně komunikace mezi naším podvědomím a vědomím. To vědomí potom rozhoduje, že jo. Nakonec se stejně rozhodneš, jak chceš, jo. Ale já intuici používám hodně, co se týče vlastně, protože se zabývám proutkařením, že jo, 30 let učím hledat vodu a pro studny a vrty. A tam to už to není jenom o tom, o té intuici, ale je to o tom, že vlastně vnímáš ty informace, které ti přichází, jak jsem mluvil tady o tom protonačním poli, kde člověk ty informace dostane, protože ty nevidíš do té země, co tam je pod tou zemí, ale ty dostaneš ty informace, že to tam je a ono to tam fakt je, jako. Jo, to je to podstatné a důležité. A když člověk poslechne tu intuici, ten prvotní hlas, který ti řekne, nechoď tam, vole, tak v tom případě ti to může i zachránit život. Jo, ale hodně lidí si řekne, ale já bych to ještě zkusil. Jo, takový to jako pokušitelství. Pak dostaneš normálně ťavku a příště už si ho pamatuješ. Jo, a příště, a tím se člověk učí, že jo, tím se všichni učíme. Takže já doporučuji osobně používat intuici jako takový to, jako ten základ. Jo, potom jsou nějaké teprve zkušenosti a další věci, ale ta intuice vždycky velí jako první. A je to tak, jo, já jsem to měl třeba jako hodně na lidech, kdy na první dojem jsem měl nějaký dojem z něj a tak jsem si říkal, ale to, a pak se to potvrdilo, ale jako skoro ze 100% úspěšností. Aleksandru. Je to tak, no, to, co tady bylo řečeno. Já třeba i v rámci intuice používám třeba čich, jo, že když mi něco nevoní, tak vím, že je tam něco špatně. Jo, že není to jenom tady tím, jo, tak on to není ani jakoby vnitřní hlas, on je to spíš takovej pocit, který jakoby člověk má, jako. Většinou prostě fakt se to na tu první dobrou, jak říkala Vaneska, že fakt jako funguje to. A lidi opravdu většinou používají potom tu logiku, že si to odůvodňují, říkají ne, přeci to tak fakt nebude, nebude, a pak to, co toho člověka čím víc to oddaluje, čím víc si to obhajuje a snaží se to prostě nějak jako to není můj problém, to ne, ne, tak pak ho to prostě setne a donutí ho to nakonec prostě stejně jít do sebe a poslouchat sám sebe. Já než přijdu k dotazům, tady už jich pár máme, a ptejte se, přátelé, vidím, že tu jsou i nějaké jeden či dva konkrétní případy, tak se klidně, jestli máte nějakou zkušenost, zážitek, něco s čím potřebujete poradit, tady máte ideální sestavu. Ale já jsem se chtěl zeptat na peklo. Protože vlastně i Vanessa říkala, že ta duše nemusí odejít vždy do světla. Já tu otázku nechám otevřenou. Jak je to s peklem? Já tam nebyla. Ne, ale tak nějak to vnímáš, nějaký k tomu máš postoj, pocit.
Jak jsem říkala v tom jednom svém zážitku, zažila jsem tu temnotu a co jsem se setkala s těmi démony, tak neumím si představit, že by byly někde jinde než z pekla. Ale jako, když se řekne peklo, tak spoustu z nás si představí prostě peklo a la český pohádky. Jo? To... S Karlem Gottem. třeba. Jako peklo... Jak ty si představuješ peklo? Jako absolutní absenci dobra, světla, harmonie, pokoje. Mm-hmm. No a teď, jak je to s tím, že po smrti přijde někdo do pekla? To je křesťanská nauka. No, já myslím, že fakt vždycky záleží na tom člověkovi zemřelým. Jo, protože někdo zemře a řekne si, já si nezasloužím jít někam třeba do nějakého světla, nezasloužím si ten pokoj, o který se všichni snaží. Já si zasloužím prostě odsouzení a šup a prostě nejde tam. A to je zajímavá myšlenka, protože v Biblii se tvrdí, že kdo nepřijme Ježíše, ten půjde do pekla, že jo? Teď já nevím přesnou citaci, ale skrze mě vstoupíte. A co je Ježíš? No to tak. To se vlastně ptám já tebe. Co symbolizuje Ježíš? Ježíš symbolizuje absolutní odpuštění, smíření, lásku, harmonii. Mhm. Čili je to v principu spíš to, že ty si to sama určíš, jako třeba, že tomu věříš prostě, že přijdeš do pekla, tak tam prostě přijdeš. Takže když věříš, že přijdeš do nebe, tak tam přijdeš bez ohledu na jakoby Ježíše v tom křesťanském slova smyslu. Já vím, že se dostáváme na tenký led, ale... Hele, to je otázka, na kterou se snaží lidi odpovědět 2000 let. A dnes na ní dostanou odpověď. Bůh je láska, takže prostě to je cíl. Mhm, OK. Vaneso. K tomu mám teda úplně jiný postoj, absolutně ke všemu, co jste tady řekli. Mm-hmm. No, super. Já jsem přesvědčená, že peklo je tady, peklo je mezi námi. Žijeme v očistci a v pekle v podstatě tady. Každá duše si tady odžívá nějaké svoje lekce. Někomu je líp, někomu je hůř. Podívejme se na některé osoby, jak žijou a řekla bych, že žijou v pekle. Takže i když zdánlivě žijeme všichni na stejné planetě, tak bych řekla, že někdo žije dobře, někdo žije naprosto otřesně, na někom vidíme zásadní psychické poruchy. Proč někteří lidi jsou na tom tak, že se třeba sami brutálně pobodají? Musí být něčím posedlý, tohle prostě neudělá někdo jen tak. Jsou věci, které tady nejsou vysvětlitelné žádnou logikou a žádným jako normálním rozumem. Takže já jsem přesvědčená o tom, my teda razíme takový ten princip toho Danteho očistce a pekla, že jsou tady určité kruhy, v kterých se ty bytosti tady pohybují. Někdo si odžívá menší lekci, někdo větší a takový ti úplně nejstrašnější případy, tak ty se nacházejí v pekle. Já mám tady ten princip vytištěný, mám ho tak hezky graficky znázorněný. A když ke mně někdo přijde, tak se na to dívám kivadlem, dívám se na to, v které sféře se pohybuje. Ono často už to kivadlo slouží jenom, abych se v tom utvrdila, protože už to obvykle poznám, jenom když se na něho podívám. Myslím tím teda ne takhle běžně, ale když ke mně přijde a když požádá o tuto informaci. Nemyslím, že bych se takhle dívala běžně na lidi, na to ani nemám právo. A potom vidíme, co se s ním děje. Takže například řeknu, a vy jste tady, vy máte asi jako problém s penězi, že? Vy se nacházíte v zóně lakoty a marnotratnosti. A ten člověk jako jo, jak jste to poznala? A začneme mluvit třeba o tom, že se mu nedaří ve finanční sféře. Dopracujeme se k tomu, že ta duše byla buď příliš lakotná nebo příliš marnotratná. Teď si má prožít určitou lekci, aby došla k tomu, jak správně zacházet s penězi. Co se týká těch, kteří se pohybují v těch nejhorších kruzích, tak to bývají logicky zrádci. I já bych považovala zradu za nejhorší hřích, nebo různí, nevím, podvodníci, lháři a podobně. A tam vidíme, že těm duším málo kdy je vůbec pomoci. Můžeme se podívat i na to, že někdy už dokonce malé děti nebo puberťáci, tak mají strašné psychické problémy, mají sklony k sebepoškozování. A k fakt věcem, které opravdu nemůžete vysvětlit, proč se to děje, proč od malička jsou třeba středem nějaké šikany, proč ne někdo jiný, proč mají sklony se sebe poškozovat. Vždycky u toho detekuju, že tam je ta zóna pekla, že si odžívají něco ze svých minulých inkarnací.
protože zánikem toho těla nekončí život. Ta duše pokračuje dál a jde si po té vibraci, kterou si tady má zažít. A to můžeme nazvat peklem nebo očistcem. Takže já to beru tak, že to po smrti přijdeš do pekla, znamená, že přijdeš do meziprostoru, tam se o tobě nějakým způsobem rozhodne, potom se vtělíš znova, prožíváš si případně, pokud si to zasloužíš, to peklo. Mm-hmm. To je zajímavá teze. Jaký je váš na to postoj? Ale, já si myslím, že peklo je tady na zemi. Jo, stejně tak, jako, tak jak říká Lenka, prostě je to otázka výběru a víry. Jo? Takže pokud budeš věřit, že chceš do pekla, no tak budeš do pekla. Jako taková zkušenost. Jo? A pokud běž věřit... To je jako zkušenost, kterou bych třeba oželel. Jako. Já vím, ale myslím, kdo... Myslím, že je to takhle jednoduché, jo? Že se jako rozhodnete, tak já půjdu do ráje, protože si to zasloužím. Ne zasloužím, pozor. Myslím, že to není jako až tak jednoduché. To není o zasloužení. Ne, to není, já se nemluvím o zásluhách. Já říkám, že věříš, jsi přesvědčená o tom, protože víra není slepá. Víra je prostě taková, že to je tvoje přesvědčení. A to je rozdíl. Jo, a není to o zásluhách, ale každé svého štěstí s trůjcem je, s tím je to daný. Jo. Takže když chci žít život v pekle, no tak jsem si ho vybral a věřím, že jsou v pekle, tak jsou v pekle. Nebo v zatracení. Vždyť spousta lidí dneska si vybere to peklo proto, protože co jim přináší. Přináší jim hmotu, jo, ve formě třeba finančních zisků, požitků, všeho. Jo, a oni nevidí dál prostě. A zase někdo řekne, hele, já budu žít normální život, jo, především je potřeba pomoct sobě a pak můžu pomáhat druhým. To je taková ta zásada, si myslím, číslo jedna tady v tomhle tom, jo. Ale můj názor je tady na to, že to peklo prostě je tady na zemi, že se nikam nepropadneš, nebo tohle. Ten oheň, který si budeš prožívat, který je popisovaný jako peklo, to všecko je, ano, protože co se nejvíc trápí, tělo nebo duše? Duše se trápí, protože tělo je prach a zase se obrátí v prach, jo? Zase, tak jak se zrodíme, tak zase odejdeme z tohoto světa, je jedno jakým způsobem, ale ta duše, tam je všecko vlastně zaznamenané z celého života a to se ukládá pěkně. Jo, to je to stejné, jak máš slyšel o Božím soudu? Slyšel. Ale že můžeš za života požádat o Boží soud? Tak to jsem neslyšel. Tak, lze to. A počkej, a jak jako, nebo? Nad sebou, když si nebudeš vědět rady v životě, že se dostaneš třeba úplně na dno, tak si můžeš požádat o Boží soud. A proběhne ten Boží soud. Dobře, a co se stane po tom Božím soudu? Stane se to, že se odrazíš od nějakého dna, jo, dojde k očištění nějakým procesem a když to přijmeš, to očištění, které ti přijde v nějaké formě. Většinou to bývá forma přes něco, co hodně, aby to člověk hodně jako pocítil, jo. Ale je to pomoc vlastně, to není křivda, to je pomoc tady toto. Takže dá se tady toto udělat a já třeba tady o tom to vím, že když někdo se dostane do nesnází, příklad, někdo by byl nespravedlivě odsouzený se svojí rodinou, prostě by to ničilo člověka plus jeho rodinu a jeho nejbližší. A udělal by to někdo nebo něco, nějaká instituce třeba, jo, která prostě nějakým způsobem má, jak se říká, všechny karty v rukách, jo, takže ten člověk nemá šanci se ubránit proti tomu. No tak on může udělat to, že si požádá o Boží soud. První je souzen on, vždycky, první je ten, kdo požádá, a pak ti ostatní. I za života, když si požádáš o Boží soud, on proběhne. Mm-hmm. Buď můžeš samovolnej, to znamená, že řekneš Boží mlýny melou a tím pádem už tam dáváš průběh Božímu soudu. Jo? A protože Bůh je absolutně spravedlivý, ve vším, no tak je naloženo s každým, koho se to týká podle jeho, tak jak řekla Vanessa, zásluh. Mm-hmm. Tam jsou ty zásluhy, tady u toto, jo. Takže třeba dám příklad. Můj kamarád, hodinář,
měl plný auto hodinek, jo. Tam měl asi ani za 200 tisíc hodinky různých značek a takhle. Na parkovišti ve Znojmě to bylo normálně, to auto mu ukradli. Bez stopy zmizelo, jo. Tak on šel na policii a řekl teda, hele, ukradli mě auto, jo. A volal mě a říkal, Jarouši, co mám prosím ti dělat? Já jsem úplně z toho někde, jo, tak říkám, no podívej se, hele, máš dvě možnosti, buď počkáš, jestli ta spravedlnost se projeví, anebo to můžeš urychlit. A jak bych? Říkám, tak si požádej o Boží soud nad těma, co ti to ukradli, a získáš rozřešení, proč se ti to stalo zrovna, jo. No a tak on teda říkal, tak dobře, tak jak se to dělá, tak jsem mu to řekl, on to proved. A já pak mu říkám, tak, provedl zboží soud, ale souzený běž ty jako první a pak ti lupiči, jo, a pak to teprve se všecko vyrovná, tady toto. A on to udělal a já mu říkám, hele, když ti přijde něco, co jako se ti nebude líbit, něco se ti stane teďka, tak řekni, přijímám svůj díl božího soudu, přijmi to. No, což on neudělal, že jo, protože se mu stalo to, že úplně prázdný parkoviště, a on měl Fordku, celkem nový auto, jo, a úplně prázdný parkoviště, snad, já nevím, 200 metrů, jo, na 200 metrů, a ožralá ženská ve Favoritu jela a napálkovala mu to do toho Forda takový způsobem, že mu ho zrušila normálně, jí se vůbec nic nestalo, jo, a teď on začal křičet, proč, ne? Teď mě volá a já říkám, hele, to přijmí, to byl ten tvůj díl, ty zaplatil jsi tady tímhle s tím dílem. Říká, no to snad mě nechceš tady to říkat. Říká, když to nepřijdeš, přijde další částečka, další díl. On říká, toto nepřijmu. Já říkám, dobře, fajn. Šel normálně se podívat, šel po schodech dolů, jo, v baráku, zakopl, zlomil si nohu. Jo? Tak pak mě volal ze špitálu a říká, hele, Jardo, myslíš, že teď bych to měl přijmout? Říkám, je to na tobě. Hele, on to přijal, jo? Za dva dny na tomu volali policajti, už máme vaše auto, prostě nic se tomu nestalo, ani ty hodinky prostě nezmizely. On to dostal zpátky, jak kdyby se nic nedělo. Tak tě to říkal, ne, a já říkám, vidíš to, kdybys to přijal hned, jak ti ta ženská s tím Favoritem do toho napálkovala, tak už to měl dávno doma. Jo? Takhle je to někdy jednoduchý. A můžeš tady tímto způsobem vyzvat třeba instituci nějakou. Jo? Prostě běž vidět, že už toho, ty temnoty, že už je tam moc. Jo? Tak řekne, hele, no tak dobře, tak uděláme, ale bacha, musíš přijmout ty tu zodpovědnost. To je nejtěžší, jo, protože někomu to vykládáš a on řekne, jo, to by se mně hodilo. A když přijde k lámání chleba, že to má udělat, tak najednou mu to řekne, hele, tam máš máslo na hlavě, bacha na to, jo, když ty to můžeš odnést, jako, ano, on to odnese, ale dostane jenom částečku, nedostane to jako plnou dardu. A teď si představ, že proti tobě stojí třeba instituce, která by obsahovat třeba, nevím, 300 lidí a těch 300 lidí na ty to dopadne. Jo? Oni tomu neutečou, oni to neuplatí, jo? Neukecají to, nemůžou na to mít vliv nějaký prostě. Tam je absolutní spravedlnost. A jak ta Jelenka, jak říká o víře, tak jsem si teď vzpomněl, jak objevili ty svitky teďka, kumácký svitky to byly, tak objevili Ježíšovo evangelium. A tam jsou dvě věty, jo? Úžasný dvě věty. První říká, Království Boží, nehledejte v chrámech ze dřeva a z kamene, ale najdete ho ve svých srdcích. A druhá věta říká, zvedneš-li kámen ze země, já tam budu, rozštípneš-li dřevo, budu tam. To je jednoduchý, jo? To, co to má za smysl, to je ten hluboký smysl prostě té víry, tady toto, jo? Že máš tady. Tady ju máš. Každý ju má ve svým srdci. Akorát někdo ju chodí hledat, že, jo, že musí takový ty úlitby dělat. Jo, prostě dokonce jeden čas se prodávaly odpustky. Jo, ne za středověku. To bylo, myslím, za toho
Ratzinger se jmenoval, že jo, za toho, když byl papežem. Tak se nabízeli... Já jsem v jiné církvi, nevím. Nabízeli se odpustky, jo. Jako prostě někdo udělal něco špatného, tak ty jsi to mohl jako vykoupit jako prostě odpustkem, dej tohle. To je hezká středověká tradice. No, tak ona si oživili nějaké výročí nebo tak. Ona si může opakovat v každý době, jo, ale důležitý je prostě mít tu víru, bez té to nejde, v žádném případě. Protože když máš víru, máš to přesvědčení, tak jak je psáno, jakékoliv přání budete mít, je vám jich předem splněno. Jo, takže člověk by měl děkovat za ty věci, které se mu dějou, za ty splněné přání. A večer, když třeba se modlí, jo, tak by měl říct, pane, děkuji ti za všechna přání, která jsi mi splnil a splníš. Mm-hmm. Jo? Tím nevymaňuješ sebe tady z tohoto dění, protože tím vlastně ty máš zase tu zodpovědnost, protože kdo to za tebe udělá? Nikdo. Jo? Poprosíš si, dostaneš, ale ty si to musí odčinit nějak. A kdyby bylo nejhůř, tak máš ten odpustek. Tak přátelé, já vás jenom chci upozornit, dneska tady nebudem 4,5 hodiny, není tady Dan Vávra, takže já půjdu na vaše dotazy. Rudolf Herstek se ptá, za 5 euro děkujeme. Dobrý večer, můžete doporučit literaturu, knihy zaměřené na ochranu? Děkuji. Nějakou literaturu, knihy zaměřené na ochranu. Mě by tady třeba napadla Bible možná. Bible si myslím, že je asi... Bible je základ. Základ. Já doporučuji Bibli Kralickou, ne ekumenickou. Je ta Kralická, si myslím, že je nám tak nejblíž asi. OK, Rudolfe, takže základ je Bible. Vanessa. Studuj. Já jsem Bibli nikdy nečetla, nikdy určitě číst ani nebudu. A nemůžu doporučit asi žádnou literaturu, já teda mám sice plnou knihovnu, mám toho přečteného hodně, ale nemůžu asi doporučit tomhletom literaturu, protože ta ochrana není o tom si něco přečíst vůbec. A tak on myslel asi spíš, jako jestli... Rozšířit obzor nějak? No jestli tam jako najdou třeba, já nevím, nějaké rituály, nějaké prostě obranné tady mechanizmy. Tady vůbec nejde o to, aby si někdo vytvářel nějaké ochranné a obranné rituály podle toho, že si někde přečte nějakou techniku, jak se to má udělat. To je opravdu, v tomhle tom bych se teda ztotožňovala o té víře, kterou má ten člověk v srdci a o tom, jestli si tu ochranu zaslouží. Může si udělat sebe lepší ochranný rituál a nemusí mu vůbec fungovat, pokud si to nezaslouží. Takže nemyslím si, že v tom pomůže jakákoliv literatura. Já znám lidi, chodí k nám třeba právě na semináře a já jsem četla to, já jsem si udělala takový rituál, no jim to nefunguje, protože nejsou právě v té duchovní autoritě, aby jim to fungovalo. Ono základem všeho je být v nějaké čistotě a duchovní autoritě sám o sobě a potom ta ochrana přijde. Mít v sobě víru, i se teda modlit určitě, záleží na tom asi ke komu, k čemu, protože ta víra musí být opravdová, nemůže to být žádná faleš. Takže například já, kdybych se modlila k tomu, co tady ostatní na místě, tak by to bylo falešné. Takže musí se modlit opravdu k tomu, co mu fakt přináší štěstí, zdraví, lásku a harmonii. Takže třeba, když k nám někdo přijde, tak já nikomu necpu, že se musí modlit k těm bohům, které my tam zýváme, ale řeknu, požádejte si ty bytosti, ty energie, které vám nesou do života štěstí, zdraví, lásku, ochranu, harmonii. Obracejte se vždycky jen k tomu. Oni jsou lidé, kteří třeba říkají takové to milovaný vesmíre nebo všemocný vesmíre, pomoz mi. Ve vesmíru je spousta špatných věcí. Takže my se vždy musíme zaměřit na to, co nám skutečně nese tu lásku a ochranu a k tomu se obrátit. A ať už je to cokoliv, ať už to nazýváme jakkoliv, tak to nám přijde na pomoc, když si to pozveme. A není to nikde v knihách, máme to opravdu v sobě, v srdcích, v mysli. To v žádné knize si nevyčtete, nenajdete. Takže takhle, Rudolfe. Pérodaktyl se ptá za 129 korun, děkujeme. Zdravím, někdy se mi stává, že v nějakém místě se prostě necítím dobře. Čím to je? Nějaké dřívější vraždy? A proč to vnímají jen někteří lidé? Alexandru. Tak může se to stát z toho důvodu, že buď to se na tom místě opravdu něco stalo, nebo je tam nějaká energetická stopa třeba v minulosti, energie, kterou tam nechal někdo třeba z doby dřívější. Proč je citlivý? Někteří lidi, všichni máme tady ten dar, ale jen málo lidí ho v sobě objeví.
Je to... Tak asi tak bych to popsala, no. Tím, že vy jste ho vlastně v sobě objevil a cítíte to, tak to znamená, že jste prostě citlivější osoba a děkujte za něj, jo, protože vám to může i pomoct, že jo, protože i některá určitá energetická místa vám můžou energii buď to dodávat, anebo ba naopak vás můžou vybíjet, jo. Může se to třeba i stát, když je třeba někde fakt podzemní voda, tak vy to můžete taky cítit, jo. Tak můžete zrovna stát na místě, kde pod váma třeba jsou, já nevím, 3-4 prameny a vy jste citliví a cítíte to, tak může to být i tímto. Takže buď to je tam energie, kterou tam nechali lidi, nebo tam může být voda, jo, a vy to máte, že jste citlivější, což je naprosto v pořádku. Máme to všichni, ale prostě v dnešní době bohužel spoustu lidí to v sobě uzamklo a necítí to. Mm-hmm. Jo? Souhlasíte všichni? Nebo je tam něco, co byste k tomu ještě doplnili? Proč se necítí? Že se mu tam fakt začne dělat fyzicky špatně a nemůže na tom místě vydržet. Někdo to má možná přetlučené tady tyhle věmy nějakou logikou, že si řekne, jo, tak se tady necítím dobře, ale to jako ustojím. Jsou to lidi, kteří tak jako víc jedou na tu hmotu, na tu logiku, tak oni potom tady to vnímání se u nich nějak otupí. Kdežto ti, kteří jsou skutečně vůči tomu hodně senzitivní, tak to můžou prožívat až fakt jako nepříjemnými, silně nepříjemnými pocity, nazvracení, bolestmi hlavy a podobně. Takže ta citlivost je určitě u lidí různá. No, to jsem se chtěl zeptat vlastně vás všech, protože my jsme kdysi jsme jeli někam natáčet a jeli jsme kolem toho Roubalova statku. A my jsme to ale nevěděli, a my jsme čtyři valaši v autě jako chlapi z nějaké duchařiny, že jo? A my jsme byli třeba kilometr od toho a nevěděli jsme to a všem se nám najednou začalo dělat ale blbě, jako úplně strašně, aniž bychom to věděli. Takže jak tohle vlastně funguje, jak je to možné vlastně? Tam je taková jako těžkost, kterou i méně vnímavý jedinec pocítí. Takže jak jsou určité teorie, že kdo na to nevěří, tak ten to nepocítí, nebo tomu se to neděje, to fakt není pravda. Jenom to, že tomu nevěříte, vám nepomáhá to necítit. Takže když se dostanete na takhle extrémně zatížené místo, tak i člověk, který si z toho tak trošku dělá srandu a zlehčuje to, tak to tam fakt pozná. Mm-hmm. A hlavně všichni jsou spojení. My jsme všichni vlastně propojení. Mm-hmm. Tady je prostě kolektivní vědomí. Takže vy tím, že prostě jste tam projížděli, tak je tam nějaký kolektivní vědomí, který je jakoby zaznamenaný. A vy tím, že jste tam projeli, tak jste to cítili, že jo? Mm-hmm. Lenko, nebyla jsi tam třeba? Ne. A co, vy jste tam nedělali nějaké odvádění duší? Ne, odvádění ne, ale bychom se tam podívat a hlavně, co tam je na tým statku, pohádka. Dneska už ruině pohádka, tak vlastně je tam strach těch lidí, kteří tam šli hledat něco, co tam není ve skutečnosti. Jo, ale ty věmy jsou o tom, že vlastně vy jste to vnímali, když jste jeli kolem, tak vlastně ty lidi tam přináší každý svůj díl nějakého strachu, protože tam jde s nějakým očekáváním, že jasně, tady nandem teď nějaký zbytky lidského statku nebo takhle, nebo budem komunikovat tady s těma duchama, jo, který tam mají být, ale tam jsou anomálie, to je další věc. Jo. Za první spodní vodní proudy, potom, co se tam týká, tak tam máš aj nějaký... ložisko, co se týče třeba uranu nebo něčeho takového, jo. Takže to má taky vliv, to jsou druhy těch geopatogenních, patogenních polí, těch zón, které jsou, jo. A u vody je to třeba infrazvuk, který dělá tady to špatný, jo. Máš pramínek, který ti nic neudělá a máš takový, který s tebou sekne, normálně začne tě bolet hlava a prostě jsi z toho hotový, jo. Ale tam hodně to dělají ty emoce těch lidí, protože každý, kdo tam přijede, tak jde za tou senzací. Jo? Jakmile to začalo tady toto, tak to je podobně jasně hřbitovém. Jo? Takže jsou určitý místa, které to mají v sobě, nesou stopy. Stejně tak, jak u nás je napoleonské bojiště a díky tomu, že se dělají neustálé rekonstrukce 6. prosince, že 1805 byla bitva u Slavkova, tak 6. prosince každý rok, mimo covid, jo, tak se dělají rekonstrukce bitvy. Takže vojáci tam pochodujou a potom lidi volají a říkají, hele, nám tady chodí přízraky přes obývák, co s tím máme dělat?
Ale proč jim chodí? Chodí jim proto, protože to bylo vyvoláno. Ale to nejsou ti revenanti, ti skuteční, ty entity. To jsou jenom otisky. Jo, to jsou jenom otisky zachycené v časové smyčce a ty, když se naladíš na tu dobu přesně, tak si promítneš něco jak hologram. Jo, projede ti. A nemůžeš to odvést, nemůžeš s tím nic dělat. Jenom to nechat uklidnit a zase je to v pohodě, zase další rok. Jo. A to je všude, kde se dělají nějaké rekonstrukce a i bitev z druhé světové války. Jo, tam se to děje zase něco podobného. Mm-hmm. Jo. Takže proto jste měli ty věmin, když jste jeli okolo pohádky. Jo, to ještě buďte rádi, že jste nejeli kolem nějakého jiného baráku, kde se staly nějaký mordy. Jo, ale je to zajímavé i z toho hlediska tady toto. Ještě jsme nemluvili o tom, že když se dá komunikovat tady s těma dušema, jo, tak my jsme měli dva zážitky, kdy prostě s Pečerkou jsme spolupracovali a podařilo se objasnit na základě indicí, který podala oběť, jo, ten kriminalistům, přes ten kecafon, přes ten spirit box, tak měli indicie a na základě toho odevřeli případ, který museli uzavřít na určitou dobu, že neměli důkazy nějaký. Jo? A oni na základě těch indicí zjistili, kdo to opravdu udělal z těch vytipovaných, co měli. Jo? A případ se vyřešil. A to bylo zajímavé, že sami se divili, že ta oběť jim přesně popsala určitý věci, které oni jako se ptali a ona jim odpovídala. Mm-hmm. Jo? Takže dá se to použít jako i tady jako z tohoto hlediska samozřejmě. Okay. Ale kolem toho statku už radši nepojedeme. Pojedu jeden název, jo, pohádka, pohádka je jako příznačný poměrně. Pohádka bratří Grimmů teda. Arv Service, Pohořelice, 650 korun, děkujeme, zdravím. Z práce jen jsem došel opět pozdravit a rozdmíchat příchozí. Zdravíme Radku, to je náš fanda. Pérodaktyl se ptá ještě jednou, a jaký máte názor na ayahuasku? Opět tohle bych nikdo neměl dělat tyhle věci. Otvírají se tím portály. My jsme zrovna nedávno řešili případ, kdy k nám přišla klientka s tím, že nějaký její, myslím, že bratr to byl, někdo z rodiny, takže použil, tady já asi neumím říct ten název, takže prostě použil tady tohle na nějaké exotické dovolené, zároveň jim ještě potom přivezl jakési předměty odtud, tak to je další věc, na kterou bych chtěla upozornit, ať si lidi netahají ty předměty z těch exotických destinací. No a od té doby se začaly dít u nich doma příšerné věci vlastně všem, kterých se to týkalo, všem, s kterými on přišel do styku, kterým dal tady tyhle předměty, tak se začaly dít věci, které se jim předtím neděly. Onemocněli, byl tam úbytek energie, ale děly se tam i různé takové bizáry, já si teď už přesně nepamatuju si okolnosti, ale všichni se tam hádali, všem se děly nehody, všem se dělo něco nepříjemného. Takže celé jsme to přenastavovali, tady tu situaci, celé jsme se to snažili nějak pročistit, věřím, že úspěšně. A viděla jsem u toho zásadní problém. Nikdy byste neměli používat žádnou drogu, ale prostě žádnou, a tohle opět je droga. Otevírá to určité portály opět bytostem, které nechcete ve svém životě mít, poskytujete jim pozvánku do svého těla a tím, že to potom rozšíříte i do své rodiny, tak do toho zapletete třeba i vaše blízké. Já vůbec nechápu, že někdo potřebuje k tomu, aby teda si rozšířil vnímání tady tyhle omamné prostředky. Já jsem to třeba v životě nepoužila a nevím, co k tomu koho vede, ale je to extrémně nebezpečné a nikdo by to neměl dělat. Souhlasíte s tím, Lenko? Určitě. Jo? Protože já jsem, jako takhle, teď jste mi trošku rozbořili koncept teda, protože já jsem se na to dlouhou dobu chystal, že bych jako si tam zajel, ale jako někam do Amazonie, protože co jsem o tom slyšel, takže to je prostě taková, jako, že to není klasická droga, je to duchovní. A neexistuje všichni, nic jako duchovní droga. Droga je vždycky droga. Já říkám to, co jsem o tom čet a co mi říkali, třeba tady seděl David Dvořák, MMA zápasník, který tam měl nějaké prožitky a chystal jsem se na to, že to prostě nějak duchovně pozdvihne. Takže vy říkáte, že to není nejlepší nápad. Je možný si to získat i
ono to totiž nemusí vůbec duchovně pozdvihnout, ono tě to může hodit úplně jinam. Znám člověka, který vlastně potom skončil se schizofrenií, jo, v léčebně. Kdysi se třeba Stanislav Grof kdysi používal LSD pro výzkumné účely. To je jako to podobné. No prostě všechno, co si vkládáš do těla, tak za to neseš odpovědnost, ať si tam dáváš prostě 6 panáků tekily, ať si tam dáváš LSD, marihuanu a jahuasku, tak musíš počítat s tím, že vlastně ti to ubírá sebekontrolu, dá se to tak nazvat, prostě přestaneš vlastně se tím pádem ochraňovat a seš potom zranitelnější. A ano. Pro co seš zranitelnější? Pro ty energie, které jsou kolem tebe. Mm-hmm. Ano, tam jde o to, že pokud... Ajahuaska ne, tady? Ajahuaska? U mě je to tak jakoby sporný v tom, protože tím, že je to vlastně jihoamerická liána, kterou používají hodně šamani, tak pokud teda si vás zavolá, a ajahuaska je přesně ten typ rostlinky, která si vás volá. A buď to si vás zavolá, že s váma chce pracovat, a nebo prostě to jsou mainstreamy, že je to strašně populární, že tam všichni teď jezdí ajahuaska. A v tom případě říkám ne. Pokud ajahuaska si vás sama zavolá, chce s váma pracovat, tak určitě najít si hodně dobrýho šamana, což v dnešní době je opravdu prověřenýho, protože vy, když vlastně požijete ajahuasku, tak ztrácíte totálně kontrolu sám nad sebou. Je to samozřejmě o rozšíření vědomí. Můžete si to udělat i bez ajahuasky tím, že budete prostě opravdu meditovat a půjdete sami do sebe. Použijete třeba i hudbu k tomu, alfa vlny podobně. Můžete to udělat i jinak, než použitím jakoby tady té ajahuasky. Takovým slabším odvarem ajahuasky je rapéčko, který je hodně slabý odvar, ale může, pokud vás třeba ta ajahuaska láká, tak doporučuji spíš vyzkoušet třeba to rapéčko, jo, a to opět v kruhu, který bude chráněný, kde budete vědět, že to jsou opravdu zkušení lidé, co to budou podávat, očištěný kruh, prostě musí to být nějakou, jak se říká, štábní kulturu, jo. Ale říkám, ajahuaska je opravdu liána, která si člověka zavolá. Jako mně se to třeba stalo, že si mě zavolala a to jsem se jednou ráno zbudila a ajahuaska z ničeho nic v hlavě, říkám, co to je? Jo, tak jsem začala, pan Google, že? Tak jsem začala vyhledávat pana Google, co to je ajahuaska, jo? A teď jsem si to začala vyhledávat, zjistila jsem teda, že co to je, to, říkám, no, tak teď jsem začala, co to všechno dokáže udělat. Samozřejmě, jakmile jsem to začala číst, tak mi to začalo přicházet do života, takže mi přišli do života i lidi, kteří s ní mají zkušenosti podobně, takže jsem se na to hodně vyptávala, nebyla jsem na ní a popravdě mám z ní obrovský respekt. A můžu teda ze vlastní zkušenosti říct, že jsem byla třeba na tom rapečku nebo na kakaové ceremonii, která vlastně taky pochází všechno z Jižní Ameriky a je to opravdu takový slabší odvar, ale je to, pokud je to opravdu v tom správném kruhu těch správných lidí, tak to může být velmi jakoby příjemné a můžete dostat velmi příjemné vjemy. Mm-hmm. Jo? Takže 2-1, ještě Jardo, tvůj postoj? Já ne, tady tohleto a doporučuji spíš třeba takovou tu čistší cestu, která není tak jako nebezpečná a to je zkusit si meditaci se zrcadlem. To si zkus. Aha, to jsem neskoušel. Doporučuji, protože tam vlastně poznáš všechny, jako bych řekl, stránky své duše, jo, a když tím projdeš, tak hodně lidem se stává prostě, že dojde k obrovskému posunu. Jo, že se jim otevřou její schopnosti a nevím co všecko. Jo. A promiň, a jak to jako probíhá? Jako, veme si zrcadlo. Medituješ, jako, nebo já tam medituju se zavřenýma očima, nevím jak. Ne, pozor. Veme si zrcadlo, koukáš do zrcadla a koukáš tak, že se nedíváš sobě do očí, ale koukáš periferně, jakoby. Jo? Na sebe, ale za sebe. A
dýcháš u toho, důležitý je dechový cvičení. Já k tomu doporučuji ještě radši dýchání třeba, jo, provádět, protože to jde k lepšímu prokysličení mozku, protože tam kyslík potřebuješ pro mozek. No a zpočátku máš start, je třeba 7 minut, to je základ, nepokoušet to díl. Odpočnou si pak třeba 10 minut a nejvíc třeba 20 minut, bohatě stačí. Jo? Protože já, jak dělám kurzy rozvoje ducha a poznání s lidima, tak jsme to zkoušeli a je to úžasný způsob tady tohle, jak nenásilným, bezpečným způsobem se dostat někam a pak je dobrý, teda musí tam být někdo, kdo je zase zodpovědný, aby ty lidi vrátil zpátky. Protože tam se dostaneš najednou do oblasti, kde vidíš jenom, napřed to začíná, vidíš modrou barvu, zelenou barvu, jo, pak máš žlutou a pak najednou ti to naběhne do bílé. Jak myslíš bílé, odsud se blbě vrací, ono se ti nechce, protože tam cítíš pohodu. Počkej, to nezní úplně bezpečně teda. Ne, ne. Máš v kontextu toho, že jsme říkali, pozor, zbavte se zrcadel. Ne, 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 to je jiný, jo, ale tam prostě tím, že děláš to dýchání, že se soustředíš na to dýchání, tak se udržuješ v plným vědomí, jo, ale nechce se ti proto odsud z toho stavu, protože je ti tam dobře, je ti tam příjemně. Takže tam někdo vždycky je, kdo to vede, tady tu meditaci, a kdo řekne, vrát se zpátky, jo, pojď do reality. Stačí takhle šeptem říct a ten člověk a má z toho ten prožitek, pamatuje si všecko. A hodně lidí to pomohlo, že najednou mě volali a říkali, hele, já teď vidím nějaký prostě věci, které předtím tam nebyly, jo. Ono ti to odevře vlastně ten tvůj vhled, který máš už třeba takhle malinko, ale máš to zastřený, tak ti to naplno odevře. Ale je to rozhodně bezpečnější, než buď zahulíme, uvidíme, jo, anebo si dáte ayahuasku bez jakýhokoliv rozmyslu, jak říkal Saši, když tě to tam nevede vyloženě, protože pak tam platí jediný, že jo, zkus od čeho dobrého si ponech, jo. Ne, mě to tam právě, jako mě to tam táhne dlouho, jo. Ale mám z toho respekt a jako mám ten vnitřní rozpoložení, že musím být jako srovnaný duševně, psychicky a tak musí to být vyladěné a pak jo. A jenom promiň, co se stane, když nikdo neřekne, vrať se z toho bílého světla. Tak se může stát, že ti lidi prostě, že jo, tak zůstaneš v té meditaci. To jako nezní moc bezpečně teda. To je podobné, jako když se dělá meditace, já dělám leta tibetský mísí, jo. Když děláš meditaci s tibetskýma mísama, tam stačí v jednu chvíli jednou cinkneš, medituješ, po druhý cinkneš a cinkneš po třetí a seš tam. Můžeš se tam dostat, jo. Ale teď jde o to, jestli tam chceš jít jako pozorovatel sama sebe, jak říkal Eduard Tomáš, to byl náš úžasný mystik a myslitel, jo, kdysi dávno, tak říkal, staňte se pozorovatelem pozorovaného. Jo, takže ti nejde o to za každou cenu meditovat, to je k ničemu. Jo. Můj kamarád takhle letěl do Tibetu, že chtěl dosáhnout osvícení. Mm-hmm. Jo, pokud možno vyšší stupňů, že jo. A teď si představ, jak tam dojede, aby tam meditovat prostě a s těma mnichama v klášterech, jo, a tohle. Jo, hubles. On tam přijel a láma ho uvítal, dali mu koště, aby zametal. A on měsíc zametal normálně. A byl nasranej, protože jo, teď ještě počasí bylo takový, který si jen představoval. A ten láma ho pozoroval, tak si ho zavolal jednoho dne a dal mu tu šálu bílou, jo, smíření, tak mu dal a poslal ho domů. A on přijel a říkal, ty vole, mě do hlavy... Co já jsem tam, proč já jsem tam jel? Já říkám, no, abys našel pokoru, ne? On neměl pokoru, proto se zlobil, že mu dali koště, protože on zapomněl, že to je způsob meditace. To je úžasná dynamická meditace, vemeš koště a zametáš nějakou obrovskou plochu, jo? Jsou lidé, kteří se touhle meditací živí celý život třeba. Přesně tak. Musí být velice ano, v zenu. Ano. Ale jenom pro mě, to mě zajímá teda ještě, holky, váš názor na to, co říkal Jarda, zrcadlová meditace. Já jsem zrcadlovou meditaci neskoušela, ale určitě zkusím. To zajímavé. No. Znám zrcadlovou meditaci, zkoušela jsem to.
Je to další věc, kterou bych určitě nedoporučovala, jenom na základě toho, že třeba se tady na to někdo podívá, tak aby to lidi dělali ze srandy nebo jen tak doma. Myslím, že to tady i bylo řečeno, že je fakt důležité vrátit se zpátky, mít u sebe někoho odpovědného, kdo vás případně vrátí, a nebylo by dobré, aby se to někdo zkoušel jen tak jako ze srandy nebo ze zajímavosti. Dobře, takže Jardo, zítra očekávej hodně telefonů. Budeš dělat průvodce. Fištron se ptá, za 50 korun děkujeme. Mák Marek Chlíbek popsal El Gregora, ducha společenství lidí od hooligans vyvolaného na stadionu, církevní kostely přes etnicity typu cikáni, tajné spolky, ilumináti. Která skupina má největší kolektivní nadpozemskou sílu? Ono to není o té skupině nikdy. Ono je to, nemusí skupina, stačí jeden člověk, který má silné přesvědčení a silné myšlení a vyšle myšlenku. Umocní tu myšlenku třeba s pomocí energie, ještě nějaké, to znamená, nejhorší je, když to jde pod emocema toto, jo? Protože když dáš do něčeho emocí, tak ať v pozitivní nebo negativní formě může dojít buď k nějaké konstrukci, anebo taky k destrukci. Jo? A když vytvoří egregora někdo, což v podstatě je představa toho, že někdo vytvoří jakoby bytost a ta bytost začne brát energii z toho prostoru, kam byla vyslána. Toto třeba dělali, já nevím, obchodníci mezi sebou, konkurenční a takhle obchody. Hodně to tady frčelo v 90. letech. Si pamatuju, že v Brně takhle likvidovali obchody, jo, že přišli nějací, co záviděli v ostatním, že prosperujou, tak si sedli, vytvořili prostě egregora, toho jim šupli. A najednou v tým krásným krámu, který prosperoval, najednou byla tma a černo. Tam jsi přišel a tam byla zima, tma, prostě takový, jako by tam někdo zatáhl závěsy a zatemněl to celý. Jo. A to je ten egregor, to je ono. A když to byla skupina lidí, tak to nabíde ještě na té síle a čím, když to byly ty hooligans nebo tohleto, tam jsou emoce, zla. Jo? Mm-hmm. Je to zlo, má sílu tehdy, jo? Když za první někdo ho vysílá, sbírá energii od toho ostatního zla, který je v okolí, tím je to nebezpečný. Ale dělá to ten jeden člověk, tam musí vždycky strůjce, jo? Ne, že prostě skupina. Žádná skupina nejde jako celá parta hned. Vždycky je tam jeden vůdce, vůdce smečky. Jo? A ti ostatní se jenom přidají. Že jo? Mm-hmm. Protože cítí, že on má náboj prostě vyšší, než mají oni, takže je normálně přitáhne jako magnet. Jo? Vždycky silnější nabíjí slabšího. V tom to je. Jo? Není to opačně. Dámy, jak to je? Já jsem tomu dotazu v podstatě nerozuměl. My teda se Gregory pracujeme docela hodně. A co to teda? Setkáváme. Ono se to dá hrozně těžko nějak vyjádřit slovy. Právě ten egregor, já myslím, že to i Jaroslav docela popsal, tak ona je to vlastně taková zhmotněná energie. Ono ji musíte cítit fyzicky, přesně, že tam je okolo toho takové, řekněme třeba to černo, nebo nepříjemný pocit z toho máte, takové těžkosti, úzkosti. Záleží, každý ten egregor je jiný, můžou být i pozitivní egregory samozřejmě. Jak tady předtím Lenka teda zmínila na začátku ten dotaz, nebo obavu z toho, že bych ji proklala, tak ono je to v podstatě, že přesně kledba. Ta kledba, to je něco, že na někoho sešlete ten egregor. Takže může to být egregor nějaké nenávisti, nějaké takové záškodné energie. Takže dejme tomu, když se snažíte někomu zrušit jeho živobytí, přijde vám, že je úspěšný, že mu to závidíte, nebo nepřejete mu to, nebo si to přejete sami pro sebe, tak z toho právě přesně může vzniknout určitý egregor. Takže je nabíjený negativními emocemi. Ale můžou být i egregory, které jsou pozitivně laděné. Takže my s tím pracujeme dost. Ty negativní egregory se snažíme rozpouštět, deaktivovat, třeba ze života našich klientů a samozřejmě i nás, protože i my se setkáváme s takovými útoky. Vzhledem k tomu, že jsme dost úspěšní, tak jsou tam egregory posílané na nás docela pravidelně, takže se s tím vždycky musíme nějak popasovat, zatím myslím, že dobře. Ale pak jsou i pozitivní egregory například nějakých třeba pohanských svátků nebo nějakých silových dnů, které my využíváme, napojujeme se na ně, protože my třeba pravidelně slavíme pohanské svátky kola roku,
A už jenom tady ty silové dny jsou nabité egregory těch všech před námi, kteří tady ty svátky taky slaví, takže my se na to snažíme propojit a poděkovat těm božstvům za všechno, co nám dávají do života, za všechna ta splněná přání a případně s pokorou požádat o to, aby zase se nám něco naplnilo, takže tam využíváme pozitivní egregor. Já, co třeba mě dost děsí, tak jsou právě negativní egregory toho, co tam bylo popsané, tady toho hooligans, nebo tak tam je strašně moc nakupené té energie, té nenávisti, násilí, agrese. To jsou opravdu egregory, které jsou teda děsivé a na které se nabalují další a další tady ty nízké emoce takového toho propojení s tím, že někdo tam jde a někdo tam něco rabuje a někdo tam vytváří tu agresi, takže k tomu se třeba připojí další a ono se to rozrůstá. Takže tohle bych řekla, že je dost děsivé. Asi z toho, co tam bylo jmenováno, nejděsivější pro mě. Egregor iluminátů, ten vzniká z toho, že lidi o iluminátech vůbec neví nic o podstatě tady toho slova, demonizují si ho zbytečně a považují to za něco, co já bych nazvala asi falešným egregorem, že tam vznikla okolo toho nějaká legenda šířící se po internetu, že něco je tak a tak, jsou to falešné informace, ty lidi tomu věří, takže vzniká takový egregor nějaké falše okolo toho, jsou to ty dezinformace, které se potom šíří v podobě různých tady těch hoaxů a kterým zase další lidi podléhají, sdílejí si je, k tomu slouží hodně socnety jako takový vděčný nástroj, že lidi tam sdílejí informace, které jsou úplně nesmyslné, neověří si ani zdroj a zase vznikají egregory, které mají lidi vystrašit, mají je udržovat ve strachu, v nízkých vibracích, v tom, že mají strach o přežití, v tom, co přijde, že někdo ovládá, manipuluje. Přitom ty informace, které tam jsou úplně scestné a měly by se třeba bát úplně něčeho jiného. Mm-hmm. Tady Michal Seidl, 250 Kč posílá, děkujeme. To je celkem zajímavé. Když jsem byl malý, samovolně jsem opouštěl tělo a bylo děsivé. Bylo to děsivé asi. Různé entity si se mnou hrály. Poprosil jsem v hluboké beznaději, aby to už přestalo a pomohlo to. Po 25 letech jsem se snažil o řízené opuštění těla a trvalo mi více než rok, než jsem vyběhl ven. Nějaký komentář k tomu, jak se to jako může stát, že někdo samovolně opouští tělo? Jako hodně dětí, když jsou malí, tak mají takovýhle zážitky dost často, že? Protože ještě nejsou zanešení takovým tím balastem té společnosti, takže jsou otevření tady tomu a dochází tady k tomu astrálnímu cestování, jo, takovýmu. Hodně toto popisuje Jack London v knize Tuláci po hvězdách, tam je to krásně popsaný. Jo? A do toho se může dostat zase, aby to mohl provádět, jo? Tak se do toho může dostat zase tréninkem. Jo? A pak už je to o tréninku, že se rozhodne, že to chce a pak už jenom trénuje vlastně tu schopnost toho mozku, která to tam má uložený, on to nezapomněl, jo, mu se to jenom zastřelo a on to vlastně oživil, někdy se to stane takový to oživení, že k tomu donde, někdo donde třeba na nějaký seminář, já nevím, reiki nebo něco a někdo mu to šup, odevře mu takzvaně třetí oko, to je ono, jo, a on si začne cestovat. A když to začne dělat vědomně, když si ho začne uvědomovat tady toto, tak je to schopné ovládat. Jo? Mm-hmm. Takže reiki taky je špatný? Není špatný, ale... Ale jako hrozí tam... Na to otevření někdy se může stát, že ty lidi nejsou připravení na to, že najednou se jim zvýší tady tohleto vnímání teď hned. Jo? Oni si s tím neumí poradit, protože tam by mělo být, že jo, ten učitel, ten mistr jejich, který je do tohoto stavu přivede, tak by měl mít zodpovědnost za to, jak ten člověk sebe vyvíje v tom životě dál, protože když je někdo učedník a někdo mistr, který se učí, v léčitelství třeba je to, tak ten mistr je zodpovědný za toho svého žáka a za jeho konání, ne že on sám za sebe, jo. To může být až později, až on mu řekne, hele, teď seš tovariš a teďka už seš mistr ty. Jo? Mm-hmm. Ale tady tohleto cestování, ke kterému dost často dochází, tak u dětí je to dost běžné jev tady tohleto. Jo? Podobně jako když děti mají ty vjemy, že si hledají kamarády, neviditelní kamarády, že třeba mají nedostatek pozornosti od rodičů, tak si vykládají
s někým, jo? A někdy je to považovaný, že si povídají s nějakou entitou. A nemusí to být pravda, ale... No a já to převedu, Lenko, jak to je třeba, protože často se říká, že to mají třeba děti tady, ty schopnosti, že vidí ty entity a tak dále. Já už nebudu říkat moji historku, to měla kamarádka, dítě a to tak, no taky řeknu. Takhle najednou, jí byly 3 roky a najednou slyší strašný křik vedle z pokoje, tak tam přiběhla, říká, co se děje, a ona říká, tam v rohu je taková ošklivá paní. Mm-hmm. No, což jako, to já bych třeba fakt nechtěl zažít tady tohle. Ale čím to je, že to jsou zrovna děti? To řekl Jarda, děti jsou vnímavější a citlivější, ještě nejsou zaneseni vlastně takovým tím systémem přemýšlení té logiky a tak dále, protože i my dospělí máme tu schopnost, ale spoustu věcí si řekneme, a to se mi jenom zdá, to je blbost, nejsem malý dítě. Děti to nemají. Děti jsou prostě čistý v tomhle směru, takže vnímají daleko víc věcí kolem sebe. Mm-hmm. Vaneso? Děti a zvířata to běžně vidí. Řekla bych, že asi do cca 4-5 let je u těch dětí to vnímání, takže opravdu vidí přímo tady ty entity, ty bytosti a stejně tak zvířata. Já jsem s tím měla takovou vtipnou příhodu. Já jsem taky jednou dělala jsem nějaké rituály pro klienty do noci a asi jsem si tam zapomněla uzavřít nějaký portál a můj pes začal z ničeho nic do prostoru na něco vrčet, takže jsem se podívala, co tam je přes kyvadlo. A on právě tím portálem mě prošel nějaký, bylo to jako něco neškodného a jenom se mnou chtěl mluvit. Takže já jsem mu vyjádřila, jestli teda mi chce říct něco důležitého, jestli se mě týká, on že ne, že jenom by chtěl přeze mě něco vzkázat, a říkám, hladí pryč. Nepřijou si s tebou mluvit, takže odešel. Ale úplně mě zaujalo, jak ten pes opravdu krásně tak jako na to koukal, vyloženě bylo vidět, jak ho vidí. Takže zvířata a malé děti, myslím, že tak do těch 4-5 let opravdu jsou schopny přímo to vidět. Ona to potom rozbíjí postupně ta logika, protože ty děti chodí do školky, do školy, učí se tam něco, jsou součástí už potom nějakého systému, takže ta postupně se ta schopnost vytrácí. Mhm. Alexandro, já tady pak pro tebe budu mít hned otázku, jenom přátelé řeknu, půjdeme už pomalu do finále, já jsem slíbil, že nebudu tady týrat dneska 5 hodin, takže jestli máte ještě nějaké dotazy, máte poslední šanci se zeptat. Tady Dobxmin se ptá, pěkný večer přeji, měl bych otázku a rád znal váš názor. Co si myslíte o spánkové paralýze a proč většina lidí popisuje to stejný? Člověk se probudí, ale nemůže se hýbat, cítí neskutečně silný strach a pak vidí něco, co jde k němu a začne ho škrtit. No tak většinou tady ty spánkové paralýzy vznikají, když člověk spí třeba na vodě. Voda tím, že vytváří infrazvuk, tak většinou dochází tady k těm spánkovým paralýzám. Co je infrazvuk? To je prostě vibrace, kterou vlastně vytváří ta voda. Jo? Mm-hmm. Ona voda prostě tím, jak proudí, jak tam jsou spodní proudy, tak ona vytváří prostě infrazvuk prostě tím, že jak vrní, tak je to prostě se to přenáší do prostoru nahoru. A tím, že prostě spánkové paralýzy většinou jsou, že se lidi v noci probudí, mají otevřený oči, třeba se nad nima může něco i vznášet, jo, nebo většinou je to, jako v 90% je to tím, že opravdu spí na vodě. Mm-hmm. Dámy, váš názor? Já jsem to nezažila nikdy. Občas jsem to vyslechla si od klientů, že to zažili. Osobně jsem se s tím nesetkala, takže asi nemůžu posoudit ty tělesné vjemy, jak nepříjemně se musí ten člověk cítit. Můj k tomu asi postoj je, že si třeba opravdu zase něco otevřeli, povolali. Já bych se ještě vrátila k tomu reiki. Já to považuji, a teď myslím vzhledem ke zkušenostem, protože já nejsem jako zastáncem tady těchto otevírání portálů žádným způsobem. A někdy se dostanete do rukou lidí, kteří neumí správně tyhle techniky dělat. Takže myslím si, že se to může stávat lidem, kteří se jakýmkoliv způsobem otevřeli něčemu, co potom ve spánku, v té době, kdy jsou nejméně chráněni, tak k ním přijde. Mm-hmm. Lenko, jak to vnímáš ty? Já jsem spánkovou paralýzu zažila jednou. A bylo to ve chvíli, kdy vlastně přišla v noci ke mně duše zemřelého a potřebovala mi prostě vylíčit svůj příběh. A vlastně mě zbudila.
já jsem se nemohla ani hnout, takže vlastně to mi způsobila vlastně ta duše. Následně potom jsem upadla do snu a vlastně jsem prožívala ten její příběh, takže já mám tuhle zkušenost s paralýzou. A Jardo? Já to ještě trochu rozšířím, protože voda vlastně vytváří infrazvuk a infrazvuk je zvuk s nízkou frekvencí, která je na hranici vlastně naší slyšitelnosti. Takže ty cítíš, že něco je tam špatně, ale nemůžeš to moc identifikovat. A při spánkové paralýze dochází k úbytku dopaminu, který se tvoří v nadledvinách, a úbytkem dopaminu člověk dojde vlastně ke stažení cév a dojde k tomu, že vlastně to tělo, máš pocit jakoby tlaku na hrudníku, hodně lidí popisují tmavá postava, že jim sedí na hrudníku, jo. To je proto, protože vlastně ten člověk, on nedýchá, on přestane dýchat, no, začne se množit vyšší množství oxidu uhličitýho, takže je mu horko, jo. A potom následně najednou zjišťuje další věmy, jakože třeba hobrní končetiny nebo něco, což je taky logicky vysvětlitelný. A dostane se z toho tím, organismus se brání návalem adrenalinu. Jo? To znamená, on se z toho probudí, tady z tohohle šokem vlastně, a začne dejchat najednou z ničeho nic. A tím to pomine, tady toto, ten záchvat. Jo? Mm-hmm. Takže je to vlastně druh takového záchvatu a je to úbytkem dopaminu. Funguje na to vitamin B2, funguje na to ještě či dýchání, jak jsem říkal, který doporučuji teda vřele každému. A když se spí na vodě, tam je ten problém, že vlastně ta voda, že se to může prohlubovat a zhoršovat. Může to dojít až do stavu epileptického záchvatu. Záleží, jaká intenzita té vody je. A jenom promiň teda ještě, co znamená, když se spí na vodě? Jakože spíš na vodě, na vodě jako na lodi, nebo? Ne. Když tam jde vodní proud, vodní pramen, jo? Protože jo, někde máš... To jsou vlastně geopatogenní zóny. Tak. Jo? Takže když spíš v geopatogenní zóně, tak když na ní spíš třeba v ní spíš dlouho, hodně let, tak může opravdu dojít, jak říká Jarda, ke zdravotním potížím. A doznačným, jo? Může třeba běž tam mít, já nevím, dva prameny půjdou takhle křížem přes tebe, jo, dost silný, a když to je ve stupnici B, jede osmička, druhé sedmička, v té stupnici té škodlivosti, jo, tak v tom kříži, když na tom budeš spát, tak ti bude špatně. Normálně jenom si tam třeba lehneš a už ti bude blbě. Nebo se ti tam bude špatně spát. Nebo špatně spát, nebo ráno se zbudíš a řekneš, kuňa, to mě přeje buldozer, nebo co je, jako, jo, nebo člověk jak, nohy, nebo jak po fetu, jak se říká, jo. Takže tím se to projevuje. Mm-hmm. Dá se to samozřejmě přemístit to lůžko jinam, nebo si jít lehnout jinam, pokud je možnost. A když to je někde bytě, že jo, protože je to zjistitelný, je to měřitelný, ještě bych řekl jednu věc, a to je důležitá, že se tam tvoří v tom místě, kde jsou ty vodní proudy, se tvoří větší množství kladně nabitých iontů, neboli elektronů. Jo, což je měřitelný iontmetrem, tady tohleto, jo. Skeptici zase řeknou, zase tam vykládá iontmetr, jo. Ono to jsou přístroje, které dneska už jsou jako možný si je pořídit, bohužel teda jenom v Americe, jo, u nás žádnej to neumí udělat, takovýhle přístroj, jo, už hodně let a asi to brzo tak nebude. A když tam zjistí, že tam máš opravdu úbytek těchhletěch záporně nabitých iontů, protože záporný, ty cítíme, že to je příznivý místo třeba, jo. Příklad, pojedu tamhle na svatý kopeček u Olomouce a tam máš místo, kde vyvěrají normálně ze země puklinama jdou tyhle ty záporně nabitý ionty a cítíš se tam fajn. A pak pojedeš na jiné místo, třeba na Hostýn, na vrch Hostýn, a půjdeš do jednoho místa a tam se ti udělá zle. A když vemeš iontmetr, tak tam naměříš obrovské množství kladně nabitých iontů. Jo? Mm-hmm. Což skeptici neuznávají, že jo? Oni řeknou, no jo, to není vědecky dokázáno. Ono je to, ale ne třeba u nás. Jo? Jenomže já vždycky říkám, ono je lehce říct něco, že není dokázáno a prokázáno, ale taky se musím zajímat, jestli už to náhodou někdo neobjevil dávno, tady tohle. Víš, třeba Jara Cimrman, že jo? No, to by se dělo.
Tak, přátelé, pomalu jdeme do finále. Vítěz zatím vypadá na Michal Seidl aktuálně. Tak, Keramik se ptá, věříte v nějakou formu apokalypsy? Lenko, začnu u tebe, protože tam o tom, kdo to byl, Jan, tuším, ten o tom něco napsal. Zjevení Janovo. Ano, ten o tom napsal. Jestli věřím na apokalypsu jako takovou, že přijde zánik světa, pravděpodobně jo, za několik milionů let, až vyhasne slunce, ale jinak k tomu nevím, co bych řekla. Nevím, Bůh ví. To je taková diplomatická odpověď. Jako, počkej, ne, ono je totiž důležitý. Víš co, jako přišla jsem na to, že člověk nikdy neví úplně všechno, není vševědoucí a dobrý je se s tím smířit, že prostě některé věci nevíme. Můžeme si něco vymyslet, můžeme se domnívat, můžeme si být někdy stoprocentně jistý, že něco bude, ale stejně vlastně musíme si zachovat určitou jako pokoru a respekt k tomu, co je nad náma a nevíme úplně všechno. Ale počkej, já se teď pustím na pole konspirací, jo? Takže celý tenhle díl bude smazán, přátelé, takže máte výhodu. A budeme tady ty 4 hodiny. Máte výhodu vy, co se díváte teď live. Ale v tom svatém Janovi je přece krom jiného napsané, že tam bude šelma označená 666. Ano. A budou ti, co budou označeni tou formou. Já tě stopnu. Zjevení Janovo je kniha, která je plná symboliky. Ta symbolika vychází z toho období, ve kterém ten Jan žil. Takže spoustu té symboliky se týká té doby, která se udávala, konkrétně třeba číslo 666, bylo symbolické číslo pro císaře Nera. To znám tady ty teorie, že ano. To je jako na Řím, že jo, ano. Samozřejmě. Ale lidi si strašně rádi prostě konspiračně představujou a vymýšlejí si jako ty jezdce a všechny ty jako ohnivý pekelný oceány a tak dále. Ono je to jako strašně lákavý, ale není jako je potřeba myslet na to, že Bible je hlavně kniha symbolů a je potřeba to tak i vnímat. Není to dobrý vnímat doslovně, protože to bychom tady se povraždili třeba mezi sebou. Ale já jsem tam chtěl, a to mě zajímá vás všech názor, tam je pak pasáž, kdy tam se říká o tom, že kdo nebude označený znamením té šelmy, takže vlastně nepřežije. A když bychom šli do budoucnosti, tak tady se přece reálně připravují různé systémy digitálních měn a tak dále, pracuje se na čipech dovnitř, to znamená, když to spojíš a dá se digitální měna do čipu a ten by se vložil do tebe, a tak by to třeba mohlo znamenat tady tohle. Ty jo, viď? Teď 240 tisíc lidí. Teď se nechytám. No, ti, co budou označeni. Těch zachráněných. Těch vyvolených. Těch vyvolených. Jo. Ano. Ale to je z každého rodu. Mhm. Ale ono se to postupně, jako když si vemeš to zjevení Jana, ono jako, když to člověk by bral v tým kontextu přímo, jako řádek pořádku, což se nedá, jo, Bible je napsaná proto, aby doma uši slyš, a za druhý je psaná proto, aby lidi se naučí číst mezi těma řádkama, ne hltat každý slovo, jo, protože za první bylo x překladů různých, a za druhý tady v tomhle tom, to, co se děje teď, tak tam je spousta, já to nazývám podobenství. Jo? To je to, co říká Lednička, jo? Že prostě je potřeba to brát tak, že to bylo ušitý v té době na tu dobu, ale dá se to přisknout, proto to tak bylo napsáno, dá se to přisknout na další dobu, která nastává vždycky nějaký problém, tak aby ti lidi se trošku jako zpamatovali, zamysleli se, ale oni si na to vyloženě, jako nabíhá si na to lidstvo. Máš pravdu s tím čipováním, tady s tím letstvím, jo? To je tam přesně teď jak kdyby to bylo podle toho Forschlichtu, jak kdyby to jelo. Promiň, tam se na to ještě jako vyvíjel nějaký superpočítač, který se jmenoval Šelma, jo? Ano, ale tam už šli jako naproti tomu, že si z toho chtěli vlastně to tady tímhle vyvolat, že jo? Přesně takže tak. Vaneso, ty asi na to nemáš pohled, protože si Bibli nečetla, jak jsi řekla. To, ale na apokalypsu mám pohled ten, že ještě o ní není rozhodnuto, nebo není rozhodnuto o formě, kterou přijde. Zkoušela jsem se na to ptát v době, kdy tady probíhala
tady ta covidová mánie, tak vlastně úplně na jejím začátku, já jsem teda tomu nevěřila nikdy, ale zajímalo mě to, takže zkoušela jsem se v té době přes channeling ptát na některé věci, takže nějaké informace mám a myslím, že není úplně rozhodnuto o tom, zda bude apokalypsa nebo v jaké formě přijde, že zatím ještě se to možná teprve připravuje nebo řeší se forma. Jsou ty milionový let ještě. Tak. Bůh jsou ti, to říkám, no, to jsou ti spoutaní v té řece Eufrat, jakmile Eufrat vyschne, tak vzejdou. Ono hodně proroctví třeba, jo, když jsme se bavili o proroctvích, tak hodně proroctví taky sedí, ale proč? Když si přečteš proroctví nějaký, třeba, který se má stát za 20 let a budu se na něho soustředit, tak v podstatě je to podle toho, jak je psáno, že jakékoliv přání si budete přát, tak vám je jich předem splněno. Takže vlastně, když x lidí bude dávat tu myšlenku, že se to stane, tak se to stane. Jo? Neboli, jak se u nás říká, na posraného spadne aj hajzlík, že, nakonec. Takže prostě to, nebo zákon přitažlivosti stejnorodého je o tým taky, jo. Takže, když se čte nějaký proroctví nebo něco, nebo lidi se zajímají o tyto věci, jo, a vytváří ty různé konspirační teorie, tak je potřeba vždycky se nad tím zamyslet, jestli já tím, že nepodpořím tuhletu konspirační teorii, tak nevytvářím novou realitu. Protože my si myšlením vytváříme realitu, protože myšlenka je nositelem energie. Jo? A když do toho ještě někdo dá emoci a řekne, a takhle to je, protože já to tam tak vidím, no tak je to špatný. Jo, v tu chvíli. Tak to tam bude. Tak to tam bude, přesně. A splní se to. Jo? Mhm. Teď se nám přepoluje země, no. To už se přepolovala xkrát. Tak ta už mockrát se přepolovala, že jo? To je běh ve smíru prostě, nebo tady tohodle, jo? Z tohoto hlediska, ale furt se dějou ty změny. Jo? Já jenom dovětek k Jardovi, Jarda to hezky načal. Lidská mysl je neuvěřitelně silná, my si to neuvědomujeme, ano. Ale je silná a v podstatě to, co chci, tak v tom životě vidím. To, co chci v tom životě mít, tak mám. Na co myslím, to přitahuju. Vesmír je ozvěnou tvých skutků a myšlenek. Takže když se rozhodnu, že prostě apokalypsa začala, tak prostě v mých očích začala. Ano. To bylo krásně řečeno. Takže to pomalu ukončíme na krásné vlně. Tady je totiž Michal Seidl, posílá další dotaz. Jaký byl nejkrásnější zážitek při vašem rituálu nebo meditaci? Vaneso, nejkrásnější zážitek. Nejkrásnější zážitek, no, je to trošku spojené i teda s nějakým pro nás smutným prožitkem. Je to necelý rok, co od nás odešla naše sestra, přítelkyně, náhle. A my jsme se potom s mými kolegyněmi rozhodli se s ní tedy rozloučit, když jsme se na to cítili připravené, bylo to cca po 2-3 týdnech od toho náhlého odchodu. A my máme ve studiu takovou lampu, ta teda byla v zásuvce, ale nebyla zapnutá vypínačem. My jsme si každá z nás zapálili svíčku a začali jsme k ní promlouvat. Já jsem tam dala její fotku, máme ji tam doteď, zůstane tam. A začali jsme k ní promlouvat, co pro nás znamenala, jak jí děkujeme za to, že s náma byla nějakou dobu. Když jsem začala mluvit já jako první, tak ta lampa, která byla od nás asi 5 metrů a nikdo na ní nesáhnul, tak začala problikávat. Pokračovala kolegyně, takže dál to problikávalo a když třetí z nás dokončila ty slova, tak ta lampa se rozsvítila naplno. Byl to pro nás strašně krásný vjem, že je opravdu s námi. A že je s námi, protože chce ještě s námi nějakou dobu být a dohlížet na nás. Takže to byl asi nejhezčí zážitek tady v tomhle směru. Mm-hmm. Lenko? Je těžký zvolit, který zážitek je ten nejkrásnější. Já mám spoustu krásných zážitků, kdy jako cítím, že ta práce duchovní je smysluplná. Zejména třeba ve chvílích, kdy za mnou třeba přicházejí duše zemřelých a potřebují něco vzkázat svým pozůstalým a já to vlastně pak to přání tlumočím těm pozůstalým a
oni mi následně potvrdí, že jako to je tak a je to pravda a já si jako vlastně získám ujištění, že jako to, co dělám, nebo to, co se děje, je pěkný a smysluplný. No, ale asi vlastně jako ten hlavní zážitek, který mě vlastně přivedl na tuhletu cestu a který mi otevřel tohleto vnímání, tak to je setkání s Bohem. A který vlastně může za to, že jsem se pak dala pokřtít a stala jsem se křesťanem. Mm-hmm. Alexandro? Tak Lenička to řekla úplně krásně, že opravdu takový ty nejlepší zážitky já třeba osobně mám, když opravdu odvádíme ty duše a bavím se s nima. Takže oni ke mně mluví a Jarda má vždycky takovou tu technickou podporu k tomu a teď já něco říkám těm lidem, co mi říkají ty duše a teď všechno se rozsvítí, ty elektronické přístroje, jakože to potvrzujou a potom, když prostě odchází, tak některé duše prostě jsou šťastný a teď prostě vidím ty rodiny, jak jsou spokojený potom, jak nám děkují, že i cítíme, že ta energie je tam úplně jiná, tak to mě jakoby těší a to mě naplňuje. Jo, to potom prostě i vkládám jakoby do těch obrazů, že z toho lidi mají radost a že můžu těm lidem přinést do života světlo, radost, nějakou krásu, harmonii a trošku jim to tady na té zemi pekelné zkrášlit. Jardo? Já to mám stejný a ještě s tím, že prostě tam si uvědomí, že to poslání, které vlastně děláme tím lesním způsobem, tak vždycky mám radost toho, když těm lidem to vrací tu víru. Jo? A oni najednou jim to začne měnit život. Za rok potom třeba zavolají, nebo člověk se s nima někde setká, oni říkají, nám se diametrálně úplně změnil život od toho, co tady prostě se událo v této rodině. Jo, tak toto si myslím, že je to takový nejdůležitější. Jo, ten pocit toho štěstí, té pohody, klidu, míru a najednou oni začnou, třeba předtím to tam nebylo, a najednou mají respekt, úctu a pokoru i oni. Mhm. Jo? Takže máme radost toho, když děláme radost tímto druhým lidem. Ještě nám tady přistál dotaz od Fištrona. Nalezli jste, či zjevil se vám předmět v tomto reálném světě, o kterém jste byli přesvědčeni, že jej nevytvořila příroda a ani člověk, ale kompletně vyšší entita? Mělo to nějaké anomální skupenství? Stalo se vám něco takového? Předmět. Nějaký předmět, který jste měli pocit, že nevytvořila zdejší příroda ani člověk, ale kompletně vyšší entita. Co se tím myslí, tou otázkou? No právě. Nebo tím předmětem? Co myslí předmětem? No nějaký předmět, který jste věděli, že nepochází pravdě, že to prostě není příroda ani člověk, ale něco nadpřirozené. Úplně takhle bych to nenazvala, ale já jsem v jedné své regresi viděla takový krásný šperk, který jsem dostala v některém z minulých životů při zasvěcení a potom jsem přesně tady tenhle ten dostala fyzicky do života. Já jsem si jela koupit úplně něco jiného od jedné známé, myslím, že to byl nějaký svícen a ona zároveň s tím svícnem, který jsem si teda objednala, zaplatila, tak ona mi dala tohle a říkala, no to je pro vás. A byl to fakt ten předmět, který jsem viděla v té regresi, ale je to fyzická věc, jestli on tím myslel něco, co by vypadalo nějak záhadně a mimozemsky, tak to ne. No myslím mysticky spíš, ne? Jestli mysticky, tak bych to nazvala tady přesně ten předmět, já ho používám jako amulet doteď pořád. Já nevím, jak to myslel, ale když ho budu citovat, že ji nevytvořila příroda a ani člověk, ale kompletně vyšší entita. Já myslím, že mi ho dala vyšší moc teda. Mm-hmm. Jinak nikdo nic? No, někdy ti to přijde, že já nevím, může to být kamínek nějaký nebo něco takového, že si říká. Ale to vytvořila příroda. Ale to vytvořila příroda vlastně. No, takže ne. Myslel, takže ne. Okay. Příroda. Tak a v tom případě jdeme pomalu do finále. Já jenom poprosím režii, jestli mi potvrdí, že Michal Seidl je vítěz. Ano, vypadá to, Michale. Tak a úplně poslední. Kdyby někdo potřeboval pomoc
po tomhle, co to schlédlo. Tak bych poprosil, jestli je to možné a případně, kde by se na vás mohl obrátit. Máme webovky animanoira.cz a já jsem Vanessa. My máme taky webovky. Taky. Super. Super. Já jsem, jednak jsem k dohledání na Facebooku pod svým jménem Lenka Silčanová a tam mi lidi píšou třeba na Messengera. A nebo máme webovky Husití roudnice. Mm-hmm. Tak já za sebe mám webovky www.sashis.cz, sashis.cz, takže kdyby někdo chtěl nějaký pěkný obrázek, nebo regresní terapie, nebo přímo nějakou komunikaci se zesnulými a podobně z protonačního pole, tak jsem tady. Super. Tak my máme, tebe že jo. Tebe nikdo nezná, víš co, no, tak to musíš prostě trošku se představit. www.eprv777.cz. To musí říct bez toho moravského dialektu. Tak a úplně poslední věc, jo. To vždycky říkám všem. Poprosil bych vás o nějaké poselství budoucím generacím. Tak. Něco, co se bude tesat do mramu, co byste chtěli sdělit budoucím generacím. Já mám svoje. Neberte drogy. A taky. A to je hezké. Važte si všeho dobrého, co k vám přichází a mějte se rádi. No, tak já bych řekla takovou moji větičku a moje motto, a to je, že nezáleží, v jakém světě žijeme, ale jaký život si vytváříme a žijeme uvnitř nás. Žijeme s respektem, úctou a pokorou nejen k sobě, ale k ostatním lidem. RUP. RUP. Tak, přátelé, vítězem je tedy Michal Seidl. Michale, napište nám na produkce@voxtv.cz a tohle bude putovat k vám. A já zdravím přátelé ze spolku Sisyfos, kteří nás určitě sledují, a bludný balvan za tento díl si rád vyzvednu na recepci, nemusíte se obtěžovat, zítra se tam zastavím. Já vám moc děkuju, neprobrali jsme ani půlku z toho, co jsem měl připraveného, ale týrat vás tady nemůžu, takže možná dáme pokračování někdy. Tak jo, moc vám děkuju a jdeme teda na ten bohnický hřbitov teďka, jo? Tak jo.